Já bych vás rád opět požádal o pozornost. Dostali jsme se k další části programu konference Brno Industry 4.0. Já myslím, že co se organizátorům této konference pravidelně daří, je hledat ty skutečné příběhy firem a skutečné implementace těch technologií, které vedou k tomu celku, který má tvořit ten průmysl 4.0. A i následující pasáž této konference bude zaměřena na hledání těchto příkladů, respektive ne hledání, ale demonstraci. Já využiju toho, že tady v sále ještě probíhá návrat z té pauzy a možná přidám několik organizačních pokynů pro další průběh. My jsme možná málo ráno zdůraznili, že další program bude dělený. To znamená, až skončí tady tahle ta část, až se nám podaří se k ní skutečně vrátit a dát prostor dalšímu řečníkovi, tak budete rozděleni do tří paralelních sekcí zaměřených na digitalizaci, flexibilitu výroby a kyberbezpečnost. Já vám potom těsně předtím, než skončíme, ty pokyny ještě upřesním. Teďka nebudu fabulovat a řeknu, že jsem toho využil jenom proto, abych získal vaši pozornost, kterou si další řečník jistě zaslouží. Takže to, že jste ignorovali mě, to rozhodně nevadí, ale kdybyste ignorovali další přednášku, tak byste přišli o skutečně zajímavou inspiraci, kterou v Continentale Brandýse nad Labem mají, protože jejich digitální výrobní závod skutečně dostává tomu názvu digitální. Já jsem měl tu možnost se s ním v několika příkladech seznámit, takže věřím, že i povídání Jakuba Hamerníka, který z Continentalu tento příběh přivezl, ukázku digitalizace připravil pro vás, tak si zaslouží tu plnou pozornost, kterou jsem se pokusil získat, takže už nebudu dále zdržovat od toho příkladu digitalizace z Brandýsa a poprosím pana Hamerníka, jestli by nám řekl, jak to u nich vypadá. Dobrý den. Můžeme? Dobře, můžeme. Takže dobrý den. Vítám vás zde na konferenci klastru 4.0. Moje jméno je Jakub Hamerník, jsem z Continentalu, z Brandýsa. Možná někdy se zeptám svých přátel, lidí, co znám, kde si myslí, že pracuji. V tom horším případě jsem recepční na hotelu, v tom lepším případě jsem gumař. Video, který vám následně pustím, by vám mělo přiblížit vůbec ten automotive sektor v rámci Continental společnosti. Poprosím vás, věnujte tam hlavně pozornost user experience divizi, která je, kde vlastně jsou závod Brandýse, je jeden z megaplantů této divize. Thank you.
že jak jste mohli vidět, produkt značky Continental můžete najít v každém autě. Je tomu tak, dodáváme v podstatě do všem našim zákazníkům v rámci automobilového průmyslu. A prosil jsem vás, abyste věnovali pozornost User Experience divizi, UX zkrátka, kde v podstatě naším hlavním úkolem bylo, jak promítnout UX strategii do budoucího digitálního závodu. Zároveň UX je brána jako nový horsepower. V dnešní době máte automobily elektromobily, které v podstatě jsou v rámci motorů téměř identický. A co přiláká nás jako konečního zákazníka, tak to je displejová část. Displejová část, kokpit, infotainment, jak vůbec vy budete v budoucnu interagovat společně s autem. Zároveň naše vize always ahead, always exciting, neboli vždy napřed, vždy vzrušující. A teďkom přeci jenom tohle to byla naprostá jako bita. Globální stránka a teďkom bych vám v následujícím zase videu přiblížil závod Brandýse, abyste viděli, co vůbec ten závod Megaplant obsahuje za technologie, za výrobní procesy a užijte si video, je poměrně pěkný. Já doufám, že vám je jasný, jak ta digitalizace se dělá. Tady bychom mohli ukončit tu prezentaci. Nicméně pojďme se věnovat spíše chytrému provozu. Chytrý provoz v rámci Brandýsa. Za nás má tři hlavní stavební kameny a to je výrobní efektivita. Proč dělat digitalizaci bez toho, aniž bych z toho měl nějaký benefit? Každý projekt, který my startujeme, musí mít nějakou návratnost dané investice. Bylo tady zmíněno i v první části. Ty investice nejsou malé, ale zároveň ta návratnost je velice rychlá, pokud je teda dobře použitá ta v rámci té digitalizace a toho daného procesu, kde tu digitalizaci implementujete. Udržitelnost, to asi každý ví, sustainability, velký téma, a zároveň to jsou lidi. To jsou tři hlavní stavební pilíře budoucnosti digitalizace. Bez lidí to nejde, bez nových myšlenek to nejde. No, asi tak hlavně. A jak to vůbec u nás začalo? My jsme si vyspecifikovali klíčové procesy. Klíčové procesy, ať už v administrativě, v logistice, v samotné industrializaci výrobních linek a na ty jsme se soustředili. Soustředili jsme se tak, že jsme si i definovali klíčové ukazatele tak, aby jsme mohli identifikovat, zda ta digitalizace má ten přínos. Ano, ne. Ve výsledku vyděláte proof of concepty. Na konci proof of conceptu tý daný oblasti vy vyhodnotíte projekt a následně rolujete. A sestavili jsme dva týmy. Digital Factory vede pan Fichtner a Smart Automation Team, ten vedu já, který se spíše soustředí
na tu výrobní část té digitalizace a samotné výroby. Digitalizace průmysl 4.0 v Brandýse, holistický pohled. Nekoukáme na určitý ostrůvky, ale koukáme na to jako celek, jak industrializovat, jak digitalizovat a jak propojit nejenom nás, našima dodavateli, ale dodavatele, nás a budoucí zákazníky. To je asi to nejhlavnější, co přivádí v podstatě i k nám nový zákazníky, protože nejenom my jsme ty, co požadují digitalizaci těch výrobních procesů, ale už i samotný náš zákazník to vyžaduje. A to je v tu chvíli to označujeme jako unique selling point, tudíž něco, co náš zákazník chce a co nás odlišuje od naší konkurence. Zároveň digitalizace a samotný Industry 4.0 zahrnuje všechny procesy. Zmiňoval jsem administrativa, lidi, logistika, samotná výroba. A poslední heslo, asi velmi jedno z nejhlavnějších. Vy nemůžete automatizovat nebo digitalizovat, aniž byste vytvořili standard. Pokud existuje standard, ať už je to datový standard, standard v rámci hardwareu, softwareu, standardní v podstatě nastavení vaší organizace, tak bez toho nebudete nikdy úspěšní v rámci automatizace, respektive digitalizace. Zároveň náš megaplant Continental, jsme aktuálně největší, co se týče prodejů worldwide v rámci Continental značky Automotive. Někde ty prodeje se pohybují až nad miliardu euro ročně. Tudíž jsme byli i zvoleni jako modelový závod v rámci Brownfieldu v celý Continentalu na to, aby jsme vybudovali digitální výrobní závod. To nám přineslo obrovský investice, obrovskou pomoc i z centrálních oddělení, jako je IT, respektive industrial engineering, procesní experty a tedy. Nicméně my jsme museli reagovat a reagovali jsme tak, že jsme vytvořili teda dva týmy, digitální, Digital Factory a Smart Automation Team, který fungují v agile uspořádání. Hlavně, budu mluvit o tom později, hlavně digitální tým Digital Factory pracuje v rámci dní, týdnů na svých projektech a přináší i hned výsledky. A to je právě tohle z toho, co jsem zmiňoval. Rozdělili jsme se na speedboats a speed shuttle. Speedboats to jsou projekty, které velmi direktivně míří k cíli a ty projekty jsou v době trvání od jedné hodiny až do jednoho týdne. Například v rámci covidu jsme byli schopni udělat aplikaci, která kontrolovala všechny naše pracovníky v Continentalu, zda jsou otestovaní. Pokud nebyli otestovaní, propojili jsme systém rovnou s docházkou a neumožnili jsme jim budoucí vstup do závodu. Zároveň se tam ušetřili i nějaký čas v rámci vyplňování žádanky, jelikož covid testy byly dělané externí firmou. A následně potom Space Shuttle, co jsou dlouhodobý projekty v řádu týdnů až roku. Mluvíme tady hlavně o standardizaci digitálních dvojčat, standardizaci sběru dat a následné jejich analýzy a napojení na Artificial Intelligence. Všechny tři oblasti, administrativa, výroba, logistika. Pokud se soustředíte jenom na jedno, nemůže existovat, jelikož administrativa je propojená jak s výrobou, tak s logistikou a výroba je propojená s logistikou. Zároveň logistika je propojená s výrobou. Jelikož vy musíte dostat produkt nebo vstupní materiál na výrobní linku, ta ho zpracuje a potom následně zase přes sklad poslat k našim zákazníkům. Konkrétní use case, a budu tady mluvit spíše za ten tým Smart Automation. Mám poslední 4,5 minutky, takže pojďme si projít jenom ty use case, které mě samotnému přijdou poměrně zajímavý. A už tady bylo právě i panem Podzimkem zmíněno, že digitální dvojče je naše budoucnost. Za mě ano. Budeme se tady bavit hlavně o virtuálním zprovoznění. A to z důvodu toho, teď jsme byli svědky v rámci našeho VUCA Awardu, kde jsme museli my jako Continental vyřešit špatný strategický rozhodnutí jednoho z našich zákazníků a industrializovat velmi náročný projekt v rámci jednoho roku. Bavíme se tady o prvním OLED panelu pro automobilový průmysl, který bude vyráběný v Brandýse. Druhý
konkrétní use case a už jste mohli vidět i v rámci úvodního videa, který vám přiblížilo digitální závod v Continentále, je AutoStore. Byli jsme první v rámci České republiky, kterým se podařilo ten AutoStore nainstalovat a využít tu funkci AutoStoreu v rámci výstavby na mezonetu, kde jsme postavili si plně automatizovaný autonomní sklad a zároveň ušetřit 2000 metrů čtverečních pro budoucí výrobu. A ergonomie. Furt mluvíme o lidech, nicméně ergonomie v rámci manuálních pracovišť je důležitá. A tady na tom příkladu bych rád uvedl, jak naše oddělení Industrial Engineering se propojuje s ESH, tudíž bezpečností práce, a jak jsme schopni to vyhodnotit v rámci real-time analýzy. Virtuální zprovoznění. Tady bych chtěl přiblížit spíš našim budoucím dodavatelům a zákazníkům, co to vůbec je virtuální zprovoznění. Takhle jsme pracovali doteďka, kde jsme poptali zařízení. Náš dodavatel zařízení navrhl, potom se ho smontoval a následně ho zprovoznil u nás na shop flooru. SOP, Start of the Production, společný cíl. Náš nový standard, a už nyní můžu říct, že je v rámci procedury, v rámci korporátu a bude rolovaný přes všechny závody v Continentálu, je takzvaným virtuální zprovoznění, neboli využití simulace a digitálního dvojčete v 3D prostředí, kde vy společně s návrhem a montáží už to samotné zařízení zprovozňujete. Uděláte model a virtuálně zprovozníte. Co to znamená? Vy připravíte všechny PLC a robotí kódy dopředu před samotným zprovozněním. Důležitý je jednak u jedný. Vy musíte mít setup a musíte mít softwarové vybavení tak, aby jste následně mohl přijít jenom s fleškou k vašemu počítači a ty PLC plus robotí kódy přenést na reálnou výrobní linku. Zkracuje se nám tady ten finální commissioning v rámci shop flooru. Možná jedna jenom takové zajímavosti. Díky tady tomu virtuálnímu zprovoznění se nám na tady tom projektu, který jsem zmiňoval pro zákazníka, a je to Audi, dokázali jsme odstranit 9 kolizí v rámci robotických systémů. Zároveň jsme měli možnost změnit design a ten design jsme změnili ještě v době návrhu a byli jsme schopni i odladit ergonomii pracovišť. A tady už se můžeme kouknout na video, který by mělo přiblížit to samotné virtuální zprovoznění. Tohle je výrobní linka budoucí vyrábějící panely pro společnost Audi, která má 15 pracovišť a z toho 13 je robotických. To, co teď vidíte, tak je přesný obraz toho, jak bude výrobní linka pracovat v rámci budoucí reální výroby. Díky našemu softwarovému vybavení od společnosti Siemens proces simulace jsme dokázali dosáhnout v podstatě opravdu, já říkám ratio, tudíž poměru 1:1. I v rámci cycle timeu, tudíž vy dopředu, a to bylo 4 měsíce dopředu, než vůbec reálná linka byla instalovaná na shop flooru, jsme věděli už, jaký reálný cycle time dosáhne a mohli jsme reagovat. Digitální dvojče jsme třeba využili i pro takzvaný offline issue can activity, kde naši CBS specialisti přišli a my jsme byli schopni eliminovat případné ztráty v rámci cycle timeu na reální výrobní lince dopředu 4 měsíce. Tudíž jsme i reagovali a změnili jsme všechny zdrojové kódy. Druhý video, AutoStore, jak jsem zmiňoval, je postaven na mezaninu. Tady vidíte časosběr v rámci instalace. Na konci už si i všimněte, jak se plní boxama. Je tam asi 6000 boxů, které jsou plně autonomní. Výhoda AutoStoreu je to, že v podstatě materiál, který vy využíváte kontinuálně, tudíž vy si ho vyžadujete, tak se vám staví nahoru. Tudíž vyskladnění materiálu, který vy často potřebujete, je enormně rychlý. Zároveň potřebujete jenom člověka, který vyndá tu krabici, respektive přebalí a může jít zase pomocí AAGV do výroby. Kde vidím já limitaci, tak je limitace v podstatě ten box. Je to nějakých 90x40. Ale v rámci naší elektrovýroby to není zase takový problém, protože ten vstupní materiál například na SMT linky je poměrně malý, ať už se bavíme o součástkách SMD nebo deskách plošných spojů.
teď už začnou jezdit vozíky a začne se to plnit. Hlavní využití v autostoru je i v e-commercial sektoru. Například vím, že teď spousta, ať už MAL, Alza, mají o to zájem, respektive mají i puštěný autostory. V rámci automotive to má taky upodstatnění. A myslím, že i ve spousta firmách. Třetí téma a téma ergonomie. Já jsem zmiňoval, že dopředu, ještě před samotnou stavbou a modelováním výrobních linek, jsme byli schopni analyzovat ergonomii pracovišť. Tak, aby nedocházelo k nějakým potížím ze zdraví našich operátorů. Tady možná vidíte jenom rychlý video, jak jsme schopni velmi rychle, efektivně simulovat člověka. Je to jeden z nejlepších modelů člověka, který využívá i Česká asociace ergonomie k vyhodnocování potom L4, L5 analýzy, která v podstatě teď po novu od roku 2023 bude jako vstup pro vyhodnocení nemoci z povolání. Tudíž díky takovýmhle analýzám vy můžete předcházet i budoucím sporům s vašima operátorama, s vašima pracovníkama a zaměstnancema, že ta újma na zdraví nebyla způsobená prací u vás ve společnosti. Na konci potom uvidíte, jak jsme schopni real-timeově vyhodnotit ergonomii na pracovišti a budoucnost. To zrovna vidíte teď díky obleku Rococo Suit, kde se nám podařilo propojit herní průmysl s průmyslem automobilovým. Jsme byli schopni dosáhnout toho, že díky tomu obleku jsme schopni nasnímat operátora a následně použít ten pohyb a ten časozběr v rámci eShuken aktivit. Tudíž opět optimalizace výrobního procesu v digitálním světě. Na začátku jsem zmiňoval efektivita výroby, udržitelnost a lidé. Pojďme si říct něco o udržitelnosti. Uhlíková neutralita. Společnost Continental Brandis 2040 uhlíkově neutrální. Chceme tomu dosáhnout i tak, že budeme energeticky soběstační. Reagujeme už letos, kde budeme instalovat solární panely na všechny naše lokace, všechny budovy, což by mělo pokryt nějakých 25 až 26 naší spotřeby roční. A zároveň sociální zodpovědnost. V rámci korporátu máme určitý pravidla, které nám určují, jak máme jednat s našimi dodavateli, zákazníky a i mezi sebou. Lidé, bez těch to nejde. To asi každý se mnou bude souhlasit. Ale jak lidé vůbec můžou tu digitalizaci podpořit? Ať už je to myšlenky, anebo efektivita. Digitalizace přináší efektivitu nejenom strojů, ale lidem. Naše digitalizace vede od analýzy a reportingu směrem k našim lidem, tak, aby každý člověk v našem digitálním závodě měl ty samé data k dispozici. Tudíž v dnešní době už se nehádáte o to, kdo má ty data správný na poradách, ale hádáte se o to, kdo udělá to nápravné opatření, tak, aby v podstatě k tomu budoucnu nedošlo. A to je zároveň i když se vysoce výkonná kultura. Ty lidé budou efektivnější, budou spokojenější, jelikož nebudou muset si připravovat data. Analýza k ním bude přicházet e-mailem, či respektive pomocí MicroStrategy či Power BI. Už v dnešní době si můžou otevřít všechny reportingy a vidět například v rámci kvality, kde vzniká ta nekvalita ve výrobním procesu. A vy můžete jít od plantu, respektive od celý globálu, díky standardizaci i úložiště dat, až po samotnou výrobu, kde shift leader se koukne, jak mu aktuálně jede výrobní linka. A zároveň jejich upskill. My říkáme, že díky digitalizaci a automatizaci my nenahrazujeme lidi. Ty lidi budou neustále, když budou nutní v našem závodu. Nicméně jsme si vědomi toho, že to know-how těch lidí a ty dovednosti my musíme zvyšovat. Musíme je zvyšovat s pomocí digitalizace, automatizace a neustále je zdokonovat v rámci školení. Chvilku jsem přetáhl a dělal jsem, co jsem mohl, to mi věřte. Já vám děkuju za pozornost a předám slovo tady kolegovi.
Já moc děkuji. Naštěstí, když se přetahuje a je to zajímavé, tak to tolik nevadí. A myslím, že tady tenhle ten příklad zajímavý byl. O nicméně zajímavý příklad digitalizace jistě uslyšíme také od Miroslava Zubra, který zastupuje společnost Baumiller Brno. A právě u nich jsme, nebo organizátoři, bych byl přesný, vybrali další příklad toho, jak to Industry 4.0, respektive digitalizace v praxi, může vypadat. Tak já ho poprosím o další příklad. Vážené dámy, vážení pánové, já jsem dnes dostal příležitost prezentovat projekt digitalizace v našem závodě. Jsem jednatelem společnosti Baumiller Brno, který sídlí ve Skalici nad Svitavou. A ta moje prezentace trošičku se na tu celou věc digitalizace dívá z trochu globálního pohledu. Uvidíte tam i nějaká čísla, co nám doposud digitalizace přinesla. A já trošku budu hovořit víc ze široka o těch věcech vůbec, co to pro nás znamená a možná i trošku konkrétních příkladů a potom v tom odpoledním bloku uvidíte, nebo budete mít možnost, ti, co jste na té digitalizaci v odpoledne, tak kolegu Milana Šamšulu a pana doktora Slámu Saktinu, tak vlastně jak ta implementace u nás probíhala a už vlastně konkrétní věci, které já třeba v té prezentaci nemám, protože ten čas je poměrně krátký. Nicméně na začátek dovolte mi představit v krátkosti naši společnost. Baumiller je německá firma, německý koncern, který je vlastně v rodinném vlastnictví a má několik výrobních závodů. Ten závod ve Skalici je největší závod v tuhletu chvíli. My jsme se dostali vlastně dneska na počet zaměstnanců přes 400. Obratově jsme se dostali v loňském roce na rekord 1,5 miliardy korun. A samozřejmě tady tenhle ten úspěch, který jsme dosáhli, tak určitě je z velké míry podpořen tím, že jsme začali zhruba 4 roky zpátky řešit digitalizaci a ve spoustě věcech nám tady tohleto téma pomohlo. Jinak firma Baumiller, co se týká produktů, nevím, jestli někteří z vás znáte nebo ne, my vyrábíme elektromotory plus kompletní elektroniku pro řízení elektromotorů. Nicméně ten závod ve Skalici je hlavně zaměřen na, jak já říkám, ten hardcore, to znamená tvrdou výrobu těch samotných elektromotorů. Elektronika se potom vyrábí v Německu. Co je důležité zmínit v rámci toho celého, je, že my vyrábíme speciálně na požadavky zákazníků. To znamená, u nás nenajdete příliš sériovou výrobu, bavíme se spíš o kusové, malosériové výrobě, když dobře. A samozřejmě to klade další nároky na to, jak celou tu fabriku uřídit, tak, aby to dávalo hlavu a patu a hlavně, aby to mělo ekonomický výsledek a smysl. V té spodní části toho slajdu můžete vidět nějaký z našich motorů. My v podstatě dneska pokrýváme celý portfolio všech myslitelných motorů, co si můžete představit. Děláme, to hlavně naše portfolio je výroba střídavých synchronních elektromotorů s permanentním magnetem. Děláme i asynchronní motory, ale to je poměrně malá část. No a potom je to takový speciality, jako jsou lineární motory, kotoučový motory a třeba i elektromagnetické brzdy. Takže to možná k těm produktům. Pojďme se podívat ještě, tam ty motory vlastně jdou, nebo co jsou ty průmysly, kam dodáváme. Tady vlastně v té spodní části prezentace máte de facto ty hlavní průmysly zobrazené. Já bych zmínil jenom to, co tady vidíme na obrázcích, třeba uprostřed, čili stroje pro zpracování plastů. To si myslím, že největší část toho portfolia, kam dodáváme, ať už jsou to vstříkolisy, extrudéry. Potom samozřejmě stroje pro zpracování kovů, ať se bavíme o lisech, ať se bavíme o strojích na zpracování kovových odpadů, šrotovačky a podobně. Velká část, která v tuhletu chvíli opravdu nabývá na významu, tak jsou stroje pro zpracování fólií. A to z toho důvodu, že ty fólie se využívají hojně ve výrobě baterií pro elektroauta. Takže tam vidíme obrovský nárůst produkce a tam se ve velké míře právě uplatňují ty naše synchronní elektromotory s permanentním magnetem,
které se vyznačují poměrně vysokou účinností a i schopností přetížitelnosti. No a nezůstáváme pozadu ani co se týká e-mobility, i když Baumiller nesměřuje úplně na osobní automobily, to si myslíme, že je doména úplně jiných výrobců a většina automobilek si toto téma už řeší sama, ale my se zaměřujeme na větší stroje, to znamená nákladní auta, zemědělská technika a samozřejmě to, co vidíte tady vlevo dole na obrázku, tak třeba i lodní průmysl. Máme aplikace pro lodní průmysl, to znamená, ať už jsou to nějaké pomocné pohony, anebo třeba pohon přímo lodního šroubu. Čili to je, co se možná teďka týká firmy a pojďme se teďka bavit o tom, co byly ty hlavní motivy pro to, proč jsme vůbec začali s digitalizací 4 roky zpátky. Ten první motiv byl zvýšení produkce, protože my jsme začali vnímat, že ty požadavky na ten výstup směrem k zákazníkům jsou stále větší a větší, docházelo k dalším akvizicím zákazníků a my jsme začali narážet na limity toho, co ta naše fabrika zvládne vyrobit. No a podotýkám ještě znova, my jsme největším výrobním závodem v rámci koncernu a v podstatě pokud my bychom brzdili ty ostatní výrobní závody, tak by to samozřejmě mělo negativní dopad na celou firmu. Tudíž tohle bylo úplně klíčový a samozřejmě v rámci toho zvýšení produkce jsme řešili několik věcí. Jednak samozřejmě celá organizace té firmy, hlavně výroby, výtěžnost technologií, kde jsme si mysleli, že jsme na limitech, co vůbec můžeme dokázat. Digitalizace nám ukázala úplný opak. Samozřejmě téma automatizace a témata rychlých změn, protože, jak jsem zmiňoval, máme kusovou výrobu a zákazníci velice často provádí změny ještě v průběhu výroby. A popřípadě my musíme provádět změny v rámci procesu. Takže tohle to bylo téma, který nás oslovil jako první věc v rámci digitalizace. Na tom grafu, nevím, jestli vidíte ty čísla, ale my jsme v podstatě za poslední 2 roky zdvojnásobili obrat. To znamená, že to pro nás byla obrovská výzva tady tohle toho dosáhnout. V podstatě za situace, kdy pracovní trh byl v podstatě vyčerpán, nový stroje, jestli někdo z vás teďka nakupoval v posledních 2 letech nové stroje, tak víte, že dodací doba těch nových strojů byla rok a více. To znamená, jsme potřebovali reagovat výrazně rychleji. A digitalizace nám v tomto hodně pomohla a za chviličku se k tomu zmíním dál. Ten další bod, proč jsme do toho šli a v podstatě bod nutný, tak bylo zvýšení ziskovosti závodu. Protože, jak jsem zmínil, matka je v Německu, no a samozřejmě pan majitel, který celou tady tu investici osobně schvaloval, tak se prvně zeptal, no dobře, vy chcete digitalizovat, no ale jako co z toho, že jo? Jo, budete tam mít nějaký krásný monitory, budete sbírat data, budete analyzovat data, kolik to přinese. Jo, takže znamená, my jsme museli do toho začít opravdu velice pečlivě počítat, když začneme s digitalizací, co zatím bude ekonomicky, protože bez toho by to pan majitel neschválil. A můžu říct z dnešního pohledu, že my jsme byli vybráni nakonec jako pilotní závod, kde se vůbec digitalizací v rámci Baumillera začalo. A v podstatě do dneška to tak stále je. Žádný jiný výrobní závod v rámci Baumillera není, co se týká digitalizace, tak daleko, jak jsme my. A v tuto chvíli připravujeme vlastně rozšíření těch dosavadních úspěchů, který máme a celého toho systému do německých výrobních závodů. Co se týká té zvýšení ziskovosti a co jsme tam vlastně chtěli řešit, samozřejmě eliminace plýtvání, optimalizace procesů, bezpapírová firma a samozřejmě to, co to celý zastřešuje a bez toho by to nešlo, je sbírat data, mít je k dispozici, umět je schopný zanalyzovat, vizualizovat a dělat nad těma datama rozhodnutí. Tohle bylo hodně klíčové k tomu, aby jsme vůbec mohli někde začít optimalizovat. Ten třetí motivátor pro to, že jsme šli do digitalizace, bylo zlepšení servisu zákazníkům, protože samozřejmě pokud navýšíme produkci, zvýšíme ziskovost, určitě z toho něco předáme i na zákazníka. V našem případě jsme řešili především téma dodacích dob, včasnosti dodání, to, aby ten produkt byl kvalitně na čas, aby byl za rozumnou cenu. No a samozřejmě i tok informací vůči zákazníkům, protože v podstatě ten stav, kdy vy máte ve výrobě tisíce zakázek, který musíte nějakým způsobem obhospodařit, máte v několika výrobních úrovních a musíte dát dohromady, abyste na konci měli termín,
tak byla poměrně náročná výzva v dobách, kdy jsme ještě degenerovali takový obrat. A dneska si upřímně nedokážu příliš představit, jak bychom těm zákazníkům dávali informace, kdyby jsme neměli nástroje k tomu, aby jsme ten termín dokázali rozumně spočítat a predikovat. No a ten poslední, no možná ne poslední, ale jeden z těch hlavních motivátorů pro digitalizaci bylo zajištění budoucnosti našeho závodu. Dneska už to tady bylo zmíněný. Ten konkurenční prvek, který tady byl v minulých letech nebo desetiletích, nízké mzdové náklady, relativně dobrá základna schopných lidí, kteří ještě pocházeli z bývalých závodů ještě za socialismu, tak ta už mizí. Prostě odborníci dochází, všichni chtějí mít dobré mzdy, což je zcela legitimní, no ale my se musíme ve všech průmyslových podnicích bavit o tom, jak tomu jít naproti, aby jsme to ekonomicky ustáli. Je to čím dál horší a v tomhletom kontextu nám digitalizace taky hodně pomáhá. A je to hlavně z toho, že jsme schopni vlastně si ošahat nové technologie, jsme schopni získat díky tomu peníze navíc třeba na nové investice a já se potom ještě o tom zmíním, vlastně kolik to dohromady teda dělá, protože to je asi to, co vás zajímá. Je tam samozřejmě téma udržitelnosti a téma ESG taky dneska bylo zmiňováno. A nemíne nás to nikoho. ESG je téma, který během pár let budou řešit všechny firmy, aby přežili na trhu. No, takže tohle jsou všechno věci, kde jsme do toho šli a vnímali jsme, že v tomhle to nám digitalizace může pomoct. Ty hlavní oblasti implementace, kde jsme zatím doposud vlastně v rámci digitalizace do toho šli, tak je samozřejmě výroba, údržba, kvalita, logistika, čili řekněme takový, to jsou ty procesy, kde ten výrobek nějakým způsobem teče vlastně k tomu zákazníkovi. A dělá se na něm přidaná hodnota, takže tam to byly hlavní klíčové témata. A my jsme v podstatě všechno postavili na samozřejmě standardním ERPčku, máme Infor, a na to jsme vlastně začali řešit implementace IPSka, čili pokročilého plánovacího systému, máme vlastně Preaktor dneska. No a pak jsme vlastně jako další krok šli do MESka, čili jak jsem zmínil tady ACT-IN s panem doktorem Slámou, kdy vlastně ten první pilotní projekt byl osazení několika strojů na obrobně a dneska už vlastně tu obrobnu máme téměř vyřešenou a budeme ten systém rozšiřovat dál do dalších výrob. No a samozřejmě začali jsme mít data, no aby jsme ty data byli schopni rozumně analyzovat a vizualizovat, tak další téma, co samozřejmě logicky přišlo, tak nějaký nástroj pro analýzu a vizualizaci dat. Nechtěli jsme úplně třeba jenom zůstat u Excelu, takže dneska máme velice pěkně zpracovanou výrobu i kvalitu v rámci Power BI, kdy kolegové připravili velice, velice zajímavé reporty, které se troufnu říct, že dneska fungují automatizovaně téměř na stisk tlačítka. A ta poslední věc, která teďka přichází nově a s kterou začíná kvalitní manažer, který je tady taky dneska přítomen, tak je Power Automate. To znamená být schopný automatizovat nějaký opakovaný, standardizovaný procedury tak, aby už se tam do toho nemusel vkládat lidský faktor. Tak, čas nám kvapí, takže já zkusím zrychlit. Co nám to přineslo? Já možná odkryju veškeré karty, co tady mám. Chtěl jsem jít postupně, ale ono se to prolíná. V podstatě na všech těch úsecích, kde jsme implementovali, tak jsme začali vidět jednu věc. Samozřejmě zvýšení disciplíny. Mě to docela překvapilo, ne úplně tak moc, ale překvapilo, jenom když jsme zaimplementovali MESko na strojích, aniž jsme cokoliv dál udělali, zvedla se nám efektivita. Samozřejmě ta efektivita se potom následně zvýšila výrazně víc ve chvíli, kdy jsme začali v podstatě konfrontovat ty data, které jsme z toho dostávali, začali jsme vidět ten obraz toho, co se nám v té výrobě děje. Já bych to možná trošku přirovnal k tomu, že máte třeba krátkozrakost a abyste dobře viděli, potřebujete brýle. My jsme předtím tušili, že jsou tam nějaké věci, které nejsou úplně v pořádku, ale nedokázali jsme je pojmenovat a byly to domněnky. A my jsme najednou začali mít data. A začali jsme stavět prostě na těch datech, začali dělat rozhodnutí na datech a začali jsme se
zabývat tím, proč ten proces vypadá tak, jak vypadá a co by s tím šlo udělat. Čili jednoznačně zvýšení efektivity. Za chvíličku o tom ještě budu hovořit, kolik to bylo. Reálně v té výrobě samozřejmě eliminace nepřidané hodnoty, téma autonomní údržby a věci, jako jsou bezpapírová výroba a management přípravků. Ta bezpapírová výroba pro mě je taky velice, velice zásadní věc, protože dneska máme v oběhu přes 1000 zakázek v papírové formě, který teďka chceme postupně otočit do bezpapírové formy a je obrovský složitý tady tohleto manuálně uřídit. Téměř nemožný už v tuto chvíli. Co se týká údržby, zase zvýšení efektivity, zvýšení disciplíny. Údržbáři mají dneska mobily, čili kde dostávají tásky. Je přesně vidět, co dělají. Vidíme krásně jejich snímek, dne, co dělali. Obrovsky nám to pomohlo zefektivnit veškeré činnosti. Stejně tak kvalita, logistika. Tak, a já tady ještě mám dovětek časou peníze. Ten čas já vnímám v rámci digitalizace ve dvou směrech. První, já ten čas vnímám to, že se nám podařilo ten čas uspořit. To znamená, za kratší dobu jsme schopni dělat víc, to je jedna věc. A ta druhá věc, která je pro mě ještě důležitější, my máme ty data včas. Předtím jsme je včas neměli. My máme v reálném čase, dostáváme data, co se nám děje v procesech. A jsme schopni efektivně řídit. A to celý má vliv na to, že potom celá ta fabrika může fungovat precizněji a ekonomicky lépe. Tak, a teďka si říkáte, on nám tady teďka více jak 3 hodiny vykládá, dobrý, co všechno udělali, co jim to přineslo a co z toho, že jo. My potřebujeme vědět, kolik to peněžně přineslo. Takže já vám to ukážu. My jsme v podstatě za poslední 4 roky nasypali do digitalizace 274 tisíc euro. V kontextu naší firmy někdo může říct, ježiš, to je moc, někdo může říct, to je málo. Prostě to je fakt. Když to vezmete na každý rok, tak to dělá v průměru 70 tisíc euro PA. Co nám to teda přineslo? Přineslo nám to jedno, protože jsme začali na té obrobně, tak 25% nárůst efektivity oproti původnímu stavu bez toho, aniž bychom museli přijmout člověka a bez toho, aniž bychom museli investovat do nový strojů. Čili tohle bylo úplně fatální přínos pro nás v době, kdy jsme potřebovali navýšit produkci a nevěděli jsme jak, protože lidi nebyli a nebylo jak koupit stroj, protože stroje nebyly na trhu taky. A další věc, kterou se nám podařilo, tak zvýšení produkce impregnačního stroje. Mimochodem technologie, která je u nás jedinečná, troufnu si říct, že i v Evropě takových strojů moc není, kdy tenhle ten stroj v podstatě byl úzký místo v rámci celého závodu. V podstatě přes něj víc neprošlo, to znamená, to nám dělalo maximum možného výstupu, co jde. No a náš technický ředitel, když viděl úspěchy, který udělal Milan Šamšula na obrobně, a říká, tyjo, pojďme to zkusit a pojďme to dát i na tu impregnaci. A věděli jsme, že tam problém opravdu třeba s disciplínou lidí nebo prostě procesně moc nemáme. A když jsme nasadili digitalizaci a to mesko na tu impregnaci, tak nám se potvrdila jedna věc. Ty lidi to měli perfektně zmáklý. Tam fakt v tom procesu nebylo kam. Tam nebyly nepřidané hodnoty. Druhá věc ale byla, že my jsme se začali zaměřovat přímo na proces. Ten impregnační proces je poměrně náročná záležitost a pokud ho uděláte špatně, ten motor prostě nevydrží to, co vydržet má. No a náš technický ředitel si nad těma datama sedl a začal si hrát s těma procesníma parametrama, no a nakonec zjistil, že tam máme 20% fora. No, takže to byl další efekt, který jsme tam měli, který prostě byl opravdu klíčový. Téma bezpapírové údržby, kvality, samozřejmě bezpapírové firmy, asi nebudu zmiňovat. Zvýšení rychlosti provádění změn v procesech, jednoznačný benefit. Máte data, můžete rychle reagovat. No a samozřejmě to celý zase zaštiťuje těžba, analýza, vizualizace dat. Jo. To byl prostě obrovský benefit a pokud nemáte data, nemáte nasazený ty brýle, nevidíte ostře, ta firma sice nějak funguje, ale vy si nejste 100% jistí, že funguje na to maximum, co fungovat může. No a co to teda přineslo finančně? Takže v tuhle chvíli, po 4 letech usilovné práce, nadšení a odříkání, tak my máme v tuto chvíli generovanou úsporu ročně 300 000 euro.
Takže když si to vezmete k těm, řekněme, 70 tisícům PA průměru ročně, tak vidíte už, ta úspora je jednoznačná a ta návratnost je velice rychlá. No a jak jsem zmiňoval, my chceme ten systém dneska rozšířit i na montáže a tam očekáváme ještě plus dalších 200 tisíc. To znamená, reálně na konci příštího roku budeme ve stavu, kdy budeme schopni ročně generovat úsporu PA oproti původnímu stavu. No, takže to je ten přínos digitalizace, který já vidím z pohledu jednatele, z pohledu technika, z pohledu výrobáka. Mám radost, že to takhle je, mám radost, že mám tým lidí u sebe, kteří se tomu věnují, protože tohle to bez lidí prostě nejste schopni udělat. Vy máte sice integrátora v podobě třeba firmy Actin, kteří vám s tím můžou pomoct, ale pokud ti lidi to nevezmou za svý, nemáte šanci. Absolutně nemáte šanci. Čili klíčový je to mít prostě nadšený lidi v týmu a prostě tlačit to dopředu. Tak, budoucnost digitalizace v Baumler Brno. Dneska to tady už bylo několikrát zmiňováno. Já to možná opravdu zrychlím, integrace. To znamená být schopni zaintegrovat všechny systémy, které dneska máme dohromady. Jo? Máme už ještě pořád jistou roztříštěnost systému. Ty data jsou různě rozházený, čili být schopno to zintegrovat. Podívat se na podpůrné procesy. My jsme se doteď zaměřovali spíš na tu výrobu a support výroby. Ale úplně tam neřešíme administrativu a tam je další obrovský potenciál pro toto zlepšit. A téma robotizace, jak jsem zmiňoval, kusovka, malosériovka. V tuhle chvíli u nás nenajdete robota tak, jak ho znáte, tak, jak jsme tady třeba viděli v těch předchozích prezentacích. Nedává to smysl. Nicméně postupně, jak se mění podmínky, jak postupně se zvyšuje objem těch zakázek, tak nám začíná robotizace dávat smysl. A digitalizace jedním z nástrojů, jak pokud, když budeme implementovat robotické pracoviště, tak jak to udělat tak, aby to bylo co nejefektivnější, aby jsme ho najeli co nejrychleji. Téma digitální dvojče je dnes taky zmiňováno. My jsme dneska ve stavu, kdy víme, že budeme rozšiřovat závod, budeme kompletně překopávat naši výrobu a myslím si, že třeba digitální dvojče, téma digitálního dvojče, to by nám mohlo pomoct v rámci návrhu nových layoutů výroby. No, čili tady vidím další potenciál, který můžeme do budoucna využít. Téma umělé inteligence, jednoznačně, a tady se přiznám, že vůbec nedokážu dohlídnout, co všechno to pro nás dneska může znamenat jako pro výrobní firmu. A téma ESG, čili už jsem zmiňoval, digitalizace je jednoznačně nástroj, který může pomoct proto efektivně začít řešit ESG. No a poslední otazník. Já osobně nevím, co kam k nás všude ještě digitalizace zavede, ale obavy z toho nemám. Myslím si, že to všichni vítáme s otevřenou náručí, co ještě všechno se nám podaří udělat v rámci digitalizace a jdeme nadšeně do toho a budeme rádi, když se nám to podaří. Když nás podpoří i kolegové z Německa, protože musím říct, že třeba podpora z IT, z centrály v Německu, není úplně taková, jak bych si představoval, ale jak jsem měl možnost slyšet, tak to není úplně jenom téma naší firmy. No a na závěr mi dovolte jeden citát. Digitalizace není pouze o technologii, ale o schopnosti přizpůsobit se a transformovat svět, nebo sebe i svět kolem nás. Ale není z mé hlavy. Pokud je mi dobře známo, tak to není z ničí hlavy. A tady tohle to vygenerovalo OpenAI. Dnes ráno, když jsem vstal, tak jsem říkal, co já bych tam dal nakonec, aby se to tak nějak hezky uzavřelo, ta prezentace. Tak mě nakonec napadlo to tam dát jako dotaz. Podotýkám, v češtině jsem mu to napsal, že chci vytvořit nový citát na téma digitalizace, takže ChatGPT mě to vygeneroval, takže vidíte, co vygeneroval. Myslím, že to není úplně hloupý a myslím si, že se máme v rámci a ještě na co těšit. Takže z mé strany děkuji moc za pozornost, bylo mi ctí a budu se těšit na eventuální rozhovory. Přestávce. Já moc děkuji, nejen ta umělá inteligence, ale i vy jste to řekl moc hezky. A já vás možná požádám, že ani nemusíte odcházet, protože my tady máme následující program, opět diskuzní panel na téma digitalizace a jak zvýšit odolnost firem. Tak já bych teď poprosil, aby panelisti vzali své místo a budeme pokračovat v tématu digitalizace na úrovni odolnosti.
Děkuji, pánové, že jste se správně usadili na svá místa. My pokračujeme v konferenci Brno Industry 4.0 druhým diskuzním panelem na téma digitalizace a nebo jak zvýšit odolnost firem. A já bych rád přivítal jednotlivě panelisty této druhé diskuze. Už jsme měli možnost slyšet Miroslava Zubra z Baumiller Brno, kterého vítám v diskuzi. Máme v diskuzi také Jakuba Hamerníka za společnost Continental, který nám také ukázal, jak v Continentalu digitalizace postoupila. A z nově příchozích bych rád přivítal Michala Hegra ze společnosti Minerva. Také bych rád přivítal Milana Tesaře z Info Consulting a Jana Václavoviče ze společnosti JHV. Tak teďka už všichni víme, kdo je kdo, ale mě by zajímalo, jestli víme a tušíme, jak to téma odolnosti, nebo anglicky, kdybychom použili pojem resilience, proniká do českých firem. Jestli je to pojem, který tady organizátoři dali omylem, protože se tomu nikdo nevěnuje na úrovni českého průmyslu. Doufám, že ne, to bychom tu diskuzi mohli ukončit. A nebo je to opravdu téma, které hýbe firmami a je to téma, kde právě ta digitalizace může tu odolnost zvyšovat. Tak takový je kick-off této diskuze a já vám dám právo vybrat si, kdo začne. Nebudu vás nominovat, ale jinak vyberu. Nikdo se nehlásí, tak vy jste už rozmluvený, tak já poprosím, jestli pan Zubr může začít. Myslím, že to bude fungovat? Jo, bude, výborně. Tak určitě, já si myslím, že bavíme se tady dneska o digitalizaci Industry 4.0 a slyšeli jsme tady už dneska mnoho zajímavého a já si myslím, že tady toto téma jednoznačně může přispět k zvýšení odolnosti firem a já si myslím, že se to ukázalo i teďka v těch posledních 2-3 letech, že firmy jsou schopní, pokud si nastaví správný nástroje, tak reagovat na spousty změn, které tady jsou i na krizové situace mnohem lépe, než byly dřív, protože, a zase se k tomu vrátím, co jsem měl v té své prezentaci, je to o datech. No, pokud máte data, tak to řídíte. Bez dat to prostě řídit nemůžete. Nebo můžete, ale vůbec nevíte, jestli to, co děláte, tak je správným směrem nebo ne. A důležité je mít i ty data prostě v reálném čase, co nejdřív, protože bohužel, když někdo přijde s křížkem po funuse, tak už se moc toho dělat nedá. Škoda už je učiněna. Takže určitě myslím si, že tohleto téma je věc, která může podpořit odolnost firem a udržitelnost firem do budoucna. Myslím si, že tomuhle tomu se nikdo z nás nevyhne a myslím si, že každá firma, a já doufám, že už dneska není žádná firma, která by s digitalizací nezačala, tak bude muset dělat kroky k tomu, aby šla tímto směrem a aby z toho měla efekty, protože bez toho si myslím, že se na tom trhu nemůže udržet. Děkuji. Poprosím. Já bych určitě rád reagoval. Já jsem se teda s pojmem odolnost nikdy nesetkal u nás. Možná je to tím, že jsem spíš zástupce velké firmy. Nicméně u nás říkáme, a už jsem to zmínil při své prezentaci, takzvaný VUCA World, svět, který je nepředvídatelný, nikdy nevíte, co přijde, nevíte, co, kde nastane. A my říkáme u nás ve firmě, že je to náš nový standard. A tím, pokud se firmy nenaučí žít, tak nepřežijou. Kdykoliv do vašeho biznisu může skočit válka, pandemie a nechci už ani předezírat co, ale pokud nebudeme agilně přistupovat k výzvám a nebudeme jimi žít, tak firma nepřežije. Já děkuji. Já bych poprosil duo pana Tesaře a Hegra. Vy jste zástupci dodavatelů informačních technologií a my v tom panelu máme to téma digitalizace a odolnost. Jak právě ty informační systémy a digitalizace může zvyšovat odolnost firem? Já jsem tady chtěl trošičku podepsat to, co říkal pán Baumilleru. Protože když to trošku odlehčím, tak ještě za náma nikdo nepřišel, že si chce pořídit ERP kvůli tomu, aby byl odolnější. Takhle to nestojí. Ale na druhou stranu, ten ERP systém, nebo vlastně jakýkoliv systém, ji přináší
pořádek dodat a přináší ty data včas. To je přesně, co tady říkal pan kolega. A v okamžiku, kdy ty data máte, tak můžete nějakým způsobem reagovat a víte, kdy potřebujete, kolik materiálu, víte, od jakého dodavatele. Když vám to dodavatel nedodá, tak víte, na koho se můžete obrátit, na někoho jiného. Můžete přemýšlet nad náhradami do toho výrobního procesu a nad podobnými věcmi, a to bez těch aktuálních dat a správně uspořádaných dat prostě nedáte a tápete. V okamžiku, kdy ty data máte, máte ideálně všechny pohromadě a nehádáte se ve firmě o tom, co jsou ty správné data, ale ty správné data máte a skutečně na ně reagujete, tak to je to, co může ta digitalizace přinést z mýho pohledu. Já možná kolegu doplním, taky děláme ERP systém a samozřejmě data, ale důležitý jsou lidé. Pokud vlastně lidé neví, co mají dělat, dá se říct, co kde mají vyplňovat, jaký data mají mít, nemají jednoznačně popsanou nějaký manuál, vlastně, jak mají postupovat, tak z hlediska té odolnosti, pokud se vám vymění a je velká fluktuace hodně lidí, a vy to nemáte dobře sepsáno, tak de facto se ztrácí takovýto právě know-how, kdy často se zavede nějaký ERP systém, vymění se vám lidi a ve chvíli, kterou máte dobře popsaný a nepředávají se ty informace dál, tak ta firma de facto to know-how ztrácí. Takže bych aj zkusil doplnit s tomto hodně se zaměřit na lidi a udržet si, já jsem vystupoval jsem před x lety na automotive konferenci před pandemií, nebyli lidé, to byl tehdy ten problém, nebyli lidé. Já bych řekl, že firmy by se měly zaměřit na to, aby jim ti, kteří něco umí ve firmě, aby jim neodcházeli, abyste si udrželi ty lidi, kteří vlastně nějaký to know-how už sobě mají, aby vám neodešel nejen ten člověk, ale ty jeho znalosti, které on vlastně nabil, ať už implementací nebo prací ve vaší firmě. Minimálně tak dlouho, než ho nahradí ta umělá inteligence. To asi tak hned nebudete. Ne? Doufejme v to. Přiznám se, že i když by mě pravděpodobně v roli moderátora nahradila umělá inteligence, tak povídat si s umělou inteligencí bych jako moderátor nechtěl, radši s vámi, pánové. Děkuji za názory. A já bych rád dal slovo Janu Václavovičovi z JHV. Vy se věnujete spoustě projektů ve firmách a mě by zajímalo, jestli dokážete jmenovat nějaký příklad toho, kdy opravdu ty technologie byly pro toho klienta tím klíčovým rozdílem, že mu opravdu zachránili podnikání, posunuli ho dále, nějaký konkrétní příklad, kdy znovu ta technologie v rámci toho průmyslu 4.0 byl tím hlavním hybatelem změny ve firmě. Určitě konkrétní příklady máme. Z poslední doby asi nemusíme chodit daleko, do Continentalu dodáváme relativně často a myslím si, že ty poslední projekty je přesně to, co jsme se, nebo o čem se vlastně tady celou dobu bavíme, o té digitalizaci a vlastně celému tomu propojení. Protože ty projekty, nebo ty výrobní linky, které my jsme tam dodávali, tak musím říct, že vlastně patřili k tomu úplně nejvyššímu levelu automatizace, kterou my jako dokážeme dodat. A myslím si, že to je i z pohledu jako evropského, nejenom tady českého. A nejde ani tak o tu mechaniku, která je samozřejmě na tom nic složitýho, ale šlo i o to zpracování těch veškerých 3D dat a těch dat, který my potom během té výroby, po případě Continental, tady jako náš zákazník, ty data používá pro sledování výroby a právě vytěžování těch dat. Takže za mě asi takovýhle příklad z poslední doby, o těch špatných někdy jindy. Děkuji. Když jsme načali ty příklady, já se přiznám, že když pořádáme konference, tak vždycky dostaneme jedinou zpětnou vazbu, která je shodná každý rok na každé akci, že zaznělo málo reálných příkladů, jak to funguje. Takže já bych vás poprosil, pánové, my jsme tady slyšeli několik těch příkladů implementací digitalizace, neslyšeli jsme žádnou implementaci zatím od Info Consulting, tak pojďte nám přidat jeden příklad z praxe, aby ta zpětná vazba po této konferenci nemusela přijít. Dobře, děkuju. Já možná zase na to
se podívám trošičku ze zhora, protože když se bavíme o tom ERP systému, tak ve finále je to změna pro celou firmu. A není to jako o nějaké částečné digitalizaci na nějakém ostrůvku, ale je to skutečně zásah do nervového systému celé firmy. A je to o řízení změny. A já jsem se dostal do stavu, kdy v rámci obchodních jednání já jsem vlastně schopnej si už tak nějak pro sebe říct, jak asi ta firma bude úspěšná v průběhu té implementace a jak dokáže využít ten nástroj, který my implementujeme a se kterým my jako dokážeme pomoct, ale jak ho potom dokáže využít, jak ho dokáže rozvíjet, jak dokáže využít všechny ty funkcionality, které to nabízí. Je to o nějakém mindsetu těch lidí a o tom, jakým způsobem dokáží prosadit novinky, jakým způsobem je dokáží používat. A když teda dáme konkrétní příklad, tak my jsme pracovali v plynulých letech, asi roku a půl, na projektu pro společnost Ostroj v Opavě, což je celkem známá tradiční česká strojírenská firma. A myslím si, že ten úspěch, která ten implementace přinesla pro tu firmu, je částečně náš, ale není jenom náš. A skoro více jak polovina, si myslím, úspěchu toho projektu je na straně zákazníka a na straně toho, jakým způsobem byl schopný vlastně přispět k užívání toho nástroje, který my jsme tam dodávali. A když jsem se ptal přes 14 dny jako projekťáků za Ostroj, co jim to teda přineslo a nad čím teda strávili rok a půl v rámci té implementace. A ten hlavní, to, co mi říkali, bylo, my teď vlastně vidíme, jak na tom jsme. A vidíme ty data, vidíme, jaký máme kapacity, vidíme, co máme na skladě, vidíme, co potřebujeme, vidíme, co máme navíc. Tohle všechno my vidíme a my jsme to předtím neviděli. Proč? Protože jsme to měli na mnoha různých místech a teď to máme na jednom místě. Máme to na jednom místě pro všech 6 divizí, takže i ty divize můžou mezi sebou nějakým způsobem spolupracovat. Takže tohle je asi ten příklad za mě v tuhle chvíli. Já děkuji a stejně tak o příklad poprosíme Minervu. Takže stejně jako kolega, zavádíme ERP systém americký a ono to není jenom o tom ERP systému, my k tomu napojujeme APS, optimalizace vlastně plánování a další věc, co jsou MIE systémy. Pokud se bavíme o zákaznicích, tak Bob Miller je náš zákazník, když jsme před lety vlastně zaváděli to APS řešení. Těch zákazníků máme velkou množinu, někteří tady sedí, pan Hežas, Moravia Kens, kde jsme dlouholetý zákazník. Možná, když se podíváte na tu dobu, co byla před vlastně pandemií a dnes, tak ta pandemie trošku ukázala, že se dá třeba v IT oborech pracovat trošku jinak, není nutný až tak moc jezdit k tomu zákazníkovi. Máme programátora, který tak nějak rád cestuje po světě a vlastně firmě úplně jedno, kde sedí, ale je důležité, že odvede tu svoji práci. Teďka děláme implementaci pro firmu Helmich, která vlastně vyrábí nádobí, ale co je možná v tomto důležitý, ta firma je v Hanoji, nebo kousek od Hanoje. A vlastně kolega tam zaletěl, zanalyzoval, co oni potřebují a všechno teďka se jede vzdáleně. Poznal ty lidi, ono se dá pracovat vzdáleně, když ty lidi znáte, tak potom to je. Takže dá se i takhle zavést informační systém, ale samozřejmě je důležité, že firma ví přesně, co chce, co od toho dostane. Já mám prezentaci v té sekci digitalizace, kde mám další příklady, hodně ze strojnických firm, proč chtěli jak APS, ERP systém, tak APS, proč ho chtěli a co jim to přineslo. Mám tam firmy uvedený Corrado a Fermat Brno, vyrábějící frézky, ale tam budu mít více informací. A myslím, že tam máme i slide o vás, proč jste vlastně zaváděli a chtěli APS, který předcházelo vlastně tomu mesu.
Já děkuji. Já doufám, že jestli budete vyplňovat zpětnou vazbu, tak tam neuvidíme, že zaznívá málo příkladů z praxe. Budu stále pokračovat. Ale já jsem, pánové, nějakým způsobem chtěl vám dát zadání, abychom našli ten společný jmenovatel úspěšné firmy, nebo ten faktor, aby firma byla úspěšná v digitalizaci. Já z těch odpovědí už si troufnu vyvodit, že jsou to lidé. Že úspěšná digitalizace je možná pouze s lidma, kteří v ní věří a nějak někam ji posouvají. A chtěl bych využít toho, že tady mám dvojí zastoupení z praxe. Zatímco zástupce Continentalu je v té pozici, že má nad sebou toho lídra. U vás vím, že pan ředitel je ten s tou vizí digitalizace, který se ji snaží táhnout. Baumiller tady nám sedí, ten lídr, který se snaží nějakým způsobem motivovat ty lidi, že ta digitalizace je správný směr. A mě by zajímalo, pánové, jestli nám dokážete dát návod, jak tyhle ty věci přenášet na ostatní lidi. To znamená, že pokud už máme toho motivovaného lídra, což taky je velkým problém, jak ho najít nebo víceméně získat v té firmě, k tomu se můžeme taky věnovat. Ale když už ho máme, tak jak motivovat ten zbytek týmu, že ty změny, které děláme, a řekli jste to sami, stojí to hodně úsilí, hodně času, hodně práce a ten výsledek je vidět po nějakém čase. Tak jak to přenést, to nadšení pro digitalizaci v rámci firmy dále? Tak já možná začnu, jak na vás přenesli? Na mě nemuseli nic přenášet, mě digitalizace a samotný téma baví. Tudíž pan Vondrák řekne, já udělám, nicméně do toho i vnáším ten svůj pohled a svoje zkušenosti, dovednosti. V Continentalu přeci jenom působím 14 let a působil jsem i ve výrobě v rámci údržby, tudíž já jsem si do centrálního oddělení i přinesl to, co mi ve výrobě chybělo. Data, přehled, OI, neexistovalo nic, chyběla mi digitální údržba, například zápis do SAPu, od mých lidí, tak abych byl schopný analyzovat a efektivně řídit potom to oddělení údržby. Takže ta motivace tam není a já to mám ještě o to lehčí, že teď vedu tým skvělých techniků a techniček a to jsou jak děti, to je jak dítě. Jenom ty hračky stojí víc a víc euro. No, takže pokud ty technici mají tu techniku, šáhnou si na to, dokážete do nich investovat čas, peníze, tak ty příklady a ty reální výsledky vám přinesou. No, tady jsem viděl investici 250 tisíc euro za poslední 4 roky. 270, já mám rozpočet 320 tisíc euro na rok. Jenom moje oddělení. To je jenom malinká skupinka 9 lidí. No, takže ta technika tam je, jo, takže, a ty lidi to potom baví, drivujou to, jsou plný elánu a chodí do práce s úsměvem a odchází s úsměvem. Já děkuju, tady jsem rád, že to zaznělo, to je dobrá zpráva pro všechny partnery a dodavatele na této konferenci, protože úspěšná firma v digitalizaci je ta, která nakupuje ty řešení od těch partnerů. Jo, tohle to si odveste, nakupte nějaké řešení partnerů a budete úspěšní v digitalizaci, takže děkuju za to. A dejte co největší rozpočty ještě, pokud by to šlo. Já se tam z vašeho pohledu, máte u vás problém přenést třeba níže v té hierarchii tu digitalizaci až na úroveň třeba posledního operátora, člověka ve výrobě, aby pochopil, že to, co se dělá, je k prospěchu věci? Nebo daří se to? Nebo jaké jsou ty překážky největší? Tak já si myslím, že se to daří, protože jinak bychom neměli ty výsledky, které máme. Samozřejmě je potřeba to rozdělit do více částí. Já můžu říct, že jsem vděčný za to, že mám kolem sebe na této management úrovni lidi, kteří do toho chtějí jít. To je podle mě klíčový, protože kdybych já přišel a všem navykládal, a zítra jdeme do digitalizace a teďka jo, a bude to všechno skvělý, tak na mě budou koukat, ale když oni proto sami nic tam neudělají, sami se nebudou v tomhletom vzdělávat, jo, tak to nepadne úrodnou půdu, zůstane to zase u mě, neposune se to nikam. Čili já to vnímám tak, že je potřeba mít opravdu minimálně v tomto managementu lidi, kteří chtějí a kteří ví, proč to děláme. No a ten důvod, proč to děláme, je jasný, protože když nic v těchto věcech neprovedeme, nijak nepokročíme, tak ta firma přestane být konkurenceschopná, ať už prostě tím, že vyhoří na ekonomice, protože nebudete být schopni generovat ty úspory, které ta digitalizace může přinést,
tak ať už z toho pohledu, že vás převálcuje konkurence, protože bude schopná rychleji reagovat. Ať už to je vývoj produktu, ať už to je rychlost výroby, ať je to kvalita servisu, ono to všechno spolu souvisí. A je důležité, abyste měli na palubě lidi, kteří tady tomuhle tomu rozumí. Ono po hříchu, já to vnímám tak, že ve spoustě firem, zvláště výrobních, je hodně techniků, kteří perfektně rozumí té technické stránce věci, ale už nedohlídou na tu ekonomiku. A ta je stejně důležitá. Jo? To prostě bez toho to nejde, protože proč to ten člověk dělá? No tak dokážu si představit, že mladý člověk, který přijde do firmy a má se zabývat digitalizací, tak ho to třeba bude bavit, pač práce s moderníma technologiemi a tak dále, ale máme na palubě i lidi, kteří jsou vynikající technici, ale prostě už to dělat, to proč bych to měl dělat? Proč bych se měl učit nové věci? Proč bych měl najednou začít místo papírové zakázky používat zakázku terénu monitoru? Jo? A je potřeba, aby ti lidi věděli, že ten důvod je v tom, je to proto, že ta firma to potřebuje, aby tady byla i zítra. Protože když se tohle neudělá, tak nesnížíme náklady a nic si nelhávíme, je to jenom o nákladech. Ono je hezký, když přijdete do firmy a je super zdigitalizovaná, všude vám svítí monitory, vypadá to skvěle, jako je to dobrý. Ale pokud z toho netěžíte ten výsledek, pokud z toho netěžíte ty úspory, tak je vám to úplně ničem a zahubí vás to. Takže dneska neuspějeme se strategií koupit si něco, co je modního, takže i s tou umělou inteligencí možná počkejte na ty reálné výsledky. Já vidím, že pánové se chopili mikrofonu, že možná v nich něco rezonovalo, takže dávám prostor na reakci nebo přidám otázku. Já možná krátký postřeh jenom ze strany dodavatele. Myslím si, že je dobrý mít ty nadšený lidi jak na té úrovni realizační, ty, kdo to dělají, tak na té úrovni vedení, protože ty na té úrovni realizační sklouzávají k tomu legu a k tomu mám novou hračku a budu si s ní hrát. A ze zhora je k tomu dát nějaký ekonomický mantinely a pak to celý funguje a pak to má ten přínos, který to má mít. Děkuji. Tak já mám jenom z praxe, abych vám tady zvýšil ten dotazník a ten to skore. Opravdu ty lidi jsou strašně důležitý a nevím, má se to někoho, jestli máte 300 nebo 1000 firm, všichni musí táhnout za jeden pro vás. Já mám takový příklad z praxe, je to 5 let asi zpátky, tak zákazník chtěl pomoct digitalizaci a na všechny stroje, které jsme dodávali, tak chtěl do těch panelů informačních dát informační návodky v digitální podobě. Takže žádná tištěná forma, už chtěl všechno digitálně. Což je všechno fajn, krásně to fungovalo, ale byly i případy, kde ten uživatel s tím nebyl úplně seznámený a na ranní směně, místo toho, aby linka vyráběla dál, tak v tom drahým velkým monitoru byl vražený šroubovák a ten pán už tam nebyl. Jo, protože prostě to nedokázal zprovoznit. Nedokázal si s tím poradit, nebyl správně proškolený a opravdu na tohle dejte strašně velký důraz, protože ty technologie, ať už budou propojený digitálně, nebudou to už jedno, ale ty výrobní, tak pokud se dostanou do nějakého stupně automatizace, tak už jsou to pak relativně velké investice a každá takováhle odstávka vás pak do budoucna zbytečně bude stát spoustu energie. Takže to je jenom krátký komentář z praxe. Já děkuji. My jsme se tady bavili o drahých hračkách, ale je to zjednodušení toho, že dáváme nástroj, který skutečně přináší hodnotu té firmě. A já bych teď poprosil pány z té dodavatelské sekce, když je takhle zjednoduším. Jaká je ta přidaná hodnota, kterou s tou vaší konkrétní hračkou přinášíte do firmy? Dokážeme ji takhle definovat? Tak když navážu na to povídání, co tady máme, tak my implementujeme na českém trhu systém IFS a tou přidanou hodnotou, na kterou jako hrajeme už dlouhou dobu, je skutečně pokrytí kompletních datových a procesních potřeb od obchodu přes výrobu až po servis. To je, když to řeknu velice lapidárně, fakt poskytnutí té jednotné verze pravdy, která vám dá pevný základ k tomu, abyste nad tím mohli stavět další digitalizační a řekněme specializované projekty, ale budete to stavět na nějakým pevným základu. To je jakoby to, co my dokážeme přinést. A kdybych se ještě podíval možná trošičku na to, co se děje v oblasti těch ERP systémů,
Obecně, a co si myslím, že je nějaká změna vzhledem k přidané hodnotě a k tomu, jak je ERP systém chápaný, tak všichni výrobci, respektive ty globální, včetně IFS, tak se snaží čím dál tím rychleji doručit tu přidanou hodnotu ve formě nějaký nový funkcionality zákazníkům. Takže možná jsou mezi vámi tací, kteří jakoby mají nějaký starý ERP systém a přemýšlí o tom, o jeho upgradeu a vidí před sebou nějaký jako celkem velký a obludný proces, tak jak to dřív bývalo. Myslím si, že ponovu ta doba od vyvinutí nový funkcionality k tomu, že se dostane k zákazníkovi, je daleko kratší, protože všechno je daleko rychlejší a vidíme to tady všude kolem sebe a mě jakoby fakt velmi těší, že ty věci, kterými jako slyšíme na různých konferencích od výrobce, který on představuje s novinkom, jako novinky, tak víme, že my můžeme takhle vzít a dodat našim zákazníkům, což mi přijde jako děsně super v téhle době. Já děkuji. Já bych využil toho, že tady máme zástupce dvou společností dodávající systém ERP a použili jsme ERP, ale máme ještě MES, PLM systémy, spoustu zkratek, kterým pravděpodobně sál rozumí, ale těch systémů je spousta. A já se chci jenom zeptat v rámci té digitalizace, jak velký problém je, když ve firmě není ucelené řešení, ale opravdu ty ostrůvky informačních systémů a jak těžké pro vás je ty ostrůvky potom propojovat, aby skutečně jsme v nějakém systému nezbírali něco, co nedostaneme dál v rámci toho ERP systému. Co s tím? A zlepšuje se to v rámci osvěty v digitalizaci, aby opravdu byl komplexní systém a komplexní data přeměněná v informace? Já bych řekl, že v dnešní době z hlediska té komunikace těch různých systémů, což bych řekl takový základ, že máme výrobní firmu, tak je opravdu ten ERP systém. K tomu nejčastěji se používá nějaký MES systém, napojení na strojů, data ze strojů a my to doplňujeme právě APS, pokročilým plánováním od firmy Siemens. Už to není Praktor, je to Opcenter a je to de facto produkt. Takže z hlediska těch propojení, pokud jsou to standardní databáze, tak už bych řekl, je to spíš s čím se setkáváme, protože třeba to APS od firmy Siemens napojujeme na různé ERP systémy a je to spíš věc bezpečnostní v dnešní době než technologická. Kdy vám třeba firma, kdy mají, je to tady pobočka nadnárodní korporace, tak mají bezpečnostní předpisy a otázka vlastně, aby vás do té databáze pustili pro čtení dat. Druhá věc je vůbec zápisy. Jo, takže tyto věci bych řekl, že v dnešní době technologicky problém nejsou. Já děkuji za odpověď. Tak jenom si můžu reagovat. My jsme se s tím setkali v praxi. To 2-3 roky zpátky, kdy jsme měli spoustu datových úložišť z data lakeu a ty data lakey mezi sebou nekomunikovaly. Došli jsme k tomu, že prostě data warehouse, každý systém, který vy máte v rámci řízení firmy, využívá jenom jeden datový zdroj. Data warehouse. Tudíž zrušení data lakeu a narvání do jedné velké ucelené databáze, tak, aby si potom mohli všechny systémy vytáhnout, co potřebují, data zpracovat a zase zpátky vrátit. Tady to Continental teď standardizoval a brandýské řešení se roluje do všech závodů worldwide. Já děkuji. My máme prostor na jedno závěrečné téma. A já bych o takový kick-off poprosil pana Zubra z Baumiller Brno. Jste řekl, že spoustu těch změn v rámci digitalizace jste udělali na úrovni výroby, údržby a málo jste se možná zaměřili na administrativu, podpůrné procesy. A mě by zajímalo, pánové, kde si myslíte, že tkví největší potenciál té digitalizace? Jestli je to stále na úrovni výrobní, nebo tam už jsme se dostali na nějakou úroveň? A nebo je to ten zbytek, ta administrativa, podpůrné procesy? A jak důležité je, aby ta digitalizace nezůstala jenom na úrovni výroby, které tady máme asi všichni nejblíž, ale prostoupila tu firmu napříč celou organizací? To je možná to, o čem jsem hovořili na závěru té mé prezentace. A to je ta integrace potom v podstatě celé té firmy v rámci digitalizace, protože já si myslím, že ten potenciál, já vidím
pořád stejně tak v administrativě i ve výrobě. Můžeme se samozřejmě přijít, jestli ten potenciál bude větší v té výrobě. Já si to doufnu, že asi ano, protože tam se samozřejmě přidává hodnota, ale stejně tak ten potenciál může být obrovský v těch administrativních úsecích nebo těch podpůrných úsecích. Ale já si myslím, že tam ještě právě za tím jedním rohem, a to je ten otazník, který jsem měl na konci té prezentace, ve chvíli, kdy se tohleto propojí, jo, tak tam bude ještě potom multiplikační efekt, protože najednou prostě budou všichni propojeni do jednoho řetězce a budou hovořit stejnou řečí. No, takže já si myslím, že jakoby v tomto vnímám, jak administrativy ve výrobě pořád další potenciály, ale úplně ten největší vnímám v tom ve chvíli, kdy to všechno se propojí dohromady a začneme mít jednoznačný krásný obraz toho, jak ta firma funguje. A pak už si dokážu představit, že nasadíme přesně ty věci, jako je umělá inteligence, spousty procesů automatizujeme, protože nebude nutný, aby tam byl člověk a třeba objednával materiál. Všechno můžeme už potom dělat krásně, krásně přes systém s vysokou mírou stability a bez rizikovosti. Já děkuji. Já doufám, že teda někdy ta utopická vize, že IT a výroba si bude rozumět, nastane, budou mluvit společnou řečí, zatím se to moc často neděje, ale věřme, že ta digitalizace k tomu směřuje. Tak já jenom jednu poznámku, my mluvíme o digitalizaci, o přínosech digitalizace. Nicméně spousta z nás je tady z výrobních závodů. Co pro nás jako pracovníky výrobního závodu je ten hlavní benefit? Je to ten kus, který pošlete vašemu zákazníkovi a ten váš zákazník vám ho zaplatí. To je hlavní benefit, kterýmu my směřujeme. Digitalizace tomu jenom napomáhá. Takže nesmíme zapomenout, že ten výrobek, který vy vyrobíte na svým výrobním zařízení, vaším výrobním personálem a dostanete ho k vašemu zákazníkovi, to je ten hlavní benefit pro nás, pro všechny. Děkuji. Skoro by se nabízelo, aby tohle byla závěrečná myšlenka, ale ještě trochu času máme. A já bych tedy poprosil pány opět, jak tomu řeknu, ta dodavatelská sekce, jestli by dokázali poradit firmám, potenciálním zákazníkům, můžeme je brát teďka jako lovnou zvěř, tak kde může se skrývat ten skrytý potenciál v těch firmách, který dokážete svým řešením nějakým způsobem vylepšit? Samé jednoduché otázky. Přesně tak. Není to jenom o té výrobě, respektive jsme tady všichni buď z výrobních firm, nebo kteří pracujeme pro výrobní firmy, takže je občas složitý kouknout se trošku za hranice té výroby, ale my tím, že děláme ERP systém, tak samozřejmě není to jenom o výrobě, ale je to o všech ostatních agendách, o financích, o logistice, o skladech, nákupu, obchodu a všude tam se dá nasadit automatizace. Samozřejmě jako ruku v ruce s tím musí jít nějaký business case, takže vždycky je potřeba, a nerad bych to paušalizoval, abych řekl, jako tady je skrytý potenciál, jako je to ta naše práce, abychom ten skrytý potenciál našli v té konkrétní společnosti, protože on skutečně může být skrytý v každé společnosti někde jinde. A může být nějaká společnost, která má složitou administrativu, složitý finanční procesy a je to o nějakým nasazení robotických procesů softwarových, nikoli v těch hardwarových ve výrobě, ale klidně softwarový roboty, nebo se podívat na optimalizaci skladu, optimalizaci logistiky, protože ve skladech bývá jako ve finále skryto celkem značný mění, ať už v nějakých přebytečných zásobách, nebo naopak jako v tom, že někde něco chybí a je to podstatný pro průtok výroby. A to jsou všechno věci, na které si dokážeme odpovědět, pokud máme jakoby všechny ty data propojené a pracujeme s jedněma datama a dokážeme nad nimi dělat nějaký přehledy a na základě nich se rozhodovat. Takže nehledal bych to jenom ve výrobě, ale zároveň bych se zaměřoval na to, aby to mělo nějaký reálný přínos pro tu konkrétní společnost. Já děkuji. Michal Heger z Minervy vidí někde zlatý grál, který se dá vidět. Já bych teďka šel trošku proti, protože kolegové, co tady prezentují, myslím, že zástupce výrobních firem,
tak by tady asi neprezentovali, kdyby to dělali blbě a kdyby už určitou část neměli zpracovanou. Já v rámci prezentací jezdím a viděl jsem a vydám hodně firem. Já bych řekl, že v dnešní době pořád je ta výroba. Ten největší přínos je v té výrobě. Z hlediska jak evidence, tak plánování. Ve chvíli, kdy máte optimalizační program, který vám optimalizuje to plánování, tak ve správný okamžik vyrábíte to, co máte. Čím máte složitější stroj, tak je důležitější dneska vyrábět to, co za 2-3 týdny půjde do nějaké montáže. Nevyrábět něco úplně jiného. Ve chvíli, kdy se cokoliv změní, tak potřebujete rychle přeplánovat a vyrábět ve správný okamžik to, co potřebuju někdy. Takže tady toto, tyto softwary snižují nebo zvyšují, když to řeknu, produktivitu. Na stejných výrobních zařízeních vyrobíte víc. Já bych možná řekl jako příklad naším největším zákazníkem, a teď to nemyslím z hlediska ERP systému, to jsou jiné, ale z hlediska těch APS je firma TDK, mají závody v Maďarsku a v Rakousku. TDK si někteří vás znají, když jsme si na to nahrávali písničky na jejich kazety, ale ta digitalizace, se dá říct, jim celý biznis zebrala a oni v dnešní době vlastně celou výrobu, všechny ty výrobní firmy předělali vlastně na výrobu tranzistorů a takových těch věcí, co se dávají na tištěné spoje. A my, když jsme jim tam nasadili APSko, tak oni z dodávek na čas, které měly kolem 70%, se najednou dostali na 96%. Protože ve výrobě si často vyráběli něco, když to řeknu na sklad, ale v tu chvíli, co oni vyráběli, to zákazník rovná nepotřeboval. Potřeboval něco jiného. A klesly jim rapidně zásoby. Takže možná takový příklad. Já bych to pořád viděl u těch firmách teďka, pokud chcete začít, tak ta výroba je asi nejvděčnější a největší ten přínos pro vás. A samozřejmě ve chvíli už to máte vyřešený, tak jsou tady ty další kroky. Děkuji. Předpokládám, Jan Václavovič potvrdí, že v projektech JHV stále ve výrobě je potenciál a ten potenciál je skrytý v té vysoké flexibilitě? U nás určitě. Když to vezmu jako konkrétně to, co my vyrábíme, tak vlastně všechny ty linky jsou unikátní, takže u nás ta flexibilita, tam samozřejmě největší přidaná hodnota, ale těžko se to plánuje, protože mnohdy ani ten zákazník vlastně neví, co od nás do poslední chvíle chce. Ale, a tak to je prostě automotiv takhle nastavený. Ale zase, když pak přijdeme my do těch firm, který si třeba u nás tu výrobní technologii objednají, tak ano, prostě ta výroba je asi největší potenciál a takový jako, tam rychle poznáte ten efekt té digitalizace. Ale ono to s tím, už to tady zaznělo, souvisí i to ostatní. Ta další administrativa, účetní, zpracovávání objednávek, nabídek a tak dále, celý plánování, to je další velký potenciál. Tam to samozřejmě neuvidíte asi hned, ale ten potenciál jako z mýho pohledu a toho, co my známe z těch výrobních firm, tak je taky velký určitě. Já moc děkuji. Já myslím, že jsme naplnili to téma diskuze, že digitalizace může zvyšovat odolnost firem a věřím, že hlavně ta digitalizace může být zajímavou konkurenční výhodou a nutností pro zdejší auditorium. A já bych moc rád poděkoval všem panelistům za jejich čas, názory, myšlenky a inspiraci. A konkrétně tedy Jakubu Hamerníkovi za společnost Continental. Děkuji. Miroslavu Zubrovi z Baumiller Brno. Pardon. Součástí diskuze byli také pánové Michal Heger ze společnosti Minerva, Milan Tesář za Info Consulting a Jan Václavovič ze společnosti JHV. Já děkuji. Na rozdíl od první diskuze, toto není pokyn k tomu, abyste se rozprchli, že rozpustím diskuzní panel, ale máme pro vás připravené ještě dva body programu, tak já se teď pro tuto chvíli jenom s pány rozloučím a propustím, aby si mohli poslechnout, co máme dále připraveno a podívám se směrem k režii, jestli můžu oznámit, že máme připravený další bod programu. Výborně. A tím dalším bodem programu
je drobná změna, abychom to měli zajímavé. Tématem stále zůstává podpora digitalizace výrobních firem sítí ADMA Transformers, ale než se k nám připojí Petr Hladík z Technologického centra Praha, tak poprosíme o vzdálené připojení pana Siema Neira. Já možná to jméno spletl, dostal jsem ho na poslední chvíli, tak se omlouvám. Nicméně věřím, že je připraven, aby nepředstavil jen sebe, ale také projekt. Takže pánové, jestli ho máme k dispozici, tak nemáme, dáme znělku. Yeah, you are on the stage. We would like to welcome you on the conference. Tak chceme vás přivítat do naší konference. Jsme připraveni na vaši prezentaci. Takže moc vám děkuji. Takže jmenuji se Siam Nine. Jsem z Irish Manufacturing. Mám na starost transformery, takže chtěl bych vám poskytnout krátký úvod o tom, jak to u nás funguje, jaké máme programy a jak programy mohou pomáhat malým a středním podnikům, takže mám krátkou. Takže moc vám ukážem moji krátkou prezentaci. Takže doufám, že to teď sdílím. Takže ADMA znamená Advanced Manufacturing Transformation pro malé a střední podniky. Já jsem byl součástí, nebo v podstatě slyšel jsem tu panovou diskuzi, kterou jste měli, a mluvili jsme o digitální transformaci průmyslu 4.0, ERP systémech a o dalších věcech. Takže já budu mít tady krátký pohled na to, co to znamená pro malé a střední podniky, jak vám to může pomoct při vaší transformaci a jak vám můžeme pomoct směrem k dosažení toho, čemu říkáme digitální transformace. Takže první otázka bude to, co, o čem pořád mluvíme, Industry 4.0. Co to znamená? Z pohledu malých a středních podniků. Takže digitální transformace, je to všechno o datech a hodně o tom slyšíme o vlastně skladování dat, o různých systémech. Je to v podstatě sociálně technologický program. Není to jenom technologicky orientovaný program, je to sociálně technologický program. Klíčovou součástí v rámci digitální transformace je sbírat co nejvíce dat, jak je to možné, tak, abychom mohli vytvořit velice dobré obchodní modely. V rámci malých a středních podniků ty vždycky budou se ptát, kde mám peníze, jakým způsobem můžu zlepšovat svůj biznis. Takže digitální transformace je o tom, že získáváte všechny data, abyste skutečně viděli, kde přicházíte o peníze, jak můžete optimalizovat celý proces, abyste získali větší prostředky a jak můžete zvýšit váš biznis. Takže v roce 2022 po covidu 53% biznisů v Evropské unii teď podnikají kroky v rámci digitální transformace a snaží se dosáhnout vlastně řešení v rámci průmyslu 4.0. A proč se to vyžaduje? Protože jde o zvýšení ziskové marže. Jak můžete zvýšit ziskovou marži? Tím, že zvýšíte, zlepšíte produktivitu. A vlastně to je to, co je vytvářeno na základě dat, které máte. Takže warehousing dat je téma, které už tady je dlouhou dobu. Je to něco, co jsme řešili v panelové diskuzi a v podstatě jde o sběr dat a tak, abyste mohli získávat informace a zvyšovat efektivitu i z pohledu výroby. Jak vám to může pomoct v biznesu? Protože je to něco, co vás dostane
získáte tím pádem různé vize, získáte přítomnost na mezinárodním prostředí, zlepšujete obraty, vytváří to nové obchodní kanály, což je velice důležité a zase se to týká průmyslu 4.0. Proč musíme jednat teď? Protože vlastně hlavně v oblastech mladých a středních podniků jde o to, že jde o pokles v EU. Když se podíváme na určité další ekonomické oblasti, jako Spojené státy, africký kontinent, střední východ, dálný východ. A jde to proto, že nejdeme dost rychle a nepřizpůsobujeme se dostatečně rychle. Takže je důležité, abychom biznesy transformovali, abychom skutečně přijali všechny kroky, abychom měli lepší biznis a abychom měli silnější přítomnost na mezinárodních trzích. Jak se můžeme přizpůsobovat? Je to velice jednoduché. Musíme samozřejmě změnit naše myšlení a musíme se udělat na produkty, které nám pomáhají transformovat, které nás povedou přes tuto digitální transformaci. Takže teď tady mám krátký popis toho, co ADMA vlastně znamená v Transfers a jakým způsobem to může pomoct. Takže ADMA Transfers je projekt, který je financovaný z EU. Je to síť malých středních podniků, více než 1000 malých a středních podniků. Máme tam aktéry z více než 27 států EU. Takže měli byste se k nám připojit, protože se dostanete do sítě a vlastně budete přítomní na evropské síti a můžete se předvést, můžete ukázat příklady dalším biznesům v rámci 27 států, můžete představovat nové vize pro nové biznesy a tak dále. A my nabízíme to, co je skutečně šité na míru vašim obchodním podporám. My máme konzultanty jedna ku jedné, kteří s vámi spolupracují a řešíme plány digitalizace, které jsou šité na míru vašim potřebám, tak, aby se to neodchylovalo od vašeho obchodního zájmu, ale zároveň to má takovou vizi, že to směřuje k realizaci průmyslu 4.0, tak, abyste byli digitálně transformovanými společnostmi. A také poskytujeme finanční podporu, protože, jak jsem řekla, to projekt, který je financován z Evropské unie, takže také poskytujeme podporu malým a středním podnikům, ale jde hlavně o to, že se zaměřujeme na konzultace a vytváříme obrovskou síť. Mám, jak jsem říkal, více než 1000 členů z malých a středních podniků. Každý den to dále roste, ta naše síť, a máme synergie s ostatními projekty, takže není to tak, že bychom nakonec byli zastaralí. Ne, tak to vůbec není, protože my se neustále posuneme dopředu, máme synergie s dalšími projekty na národní úrovni a evropské úrovni, takže získáte přístup dalším malým a středním podnikům a máme 250 transformers pro spoustu malých a středních podniků, takže je to v podstatě poměr 1:4. Takže naše transformers nebo naši konzultanti skutečně s vámi pracují tak, abychom měli dost času. Není to, že máme jednoho transformera, který řeší 10-15 malých a středních podniků, ne. Skutečně ten poměr mezi těmito konzultanty, těmi transformers a mezi klienty je hodně vysoký. Takže jde tady o čas, jde o vyhrazení času, který každý konzultant může poskytovat každému malému a střednímu podniku. Vždycky se zaměřujeme na malé a střední podniky, máme metody provádění analýz, jak můžeme plánovat k digitální transformaci, jak jsem říkal, je to všechno šité na míru těmto podnikům. Všechny tyto plány jsou unikátní. My máme 7 oblastí, ze kterých si můžete vybírat. To jsou oblasti, kde můžete najít pomoc a jsou to oblasti, na kterých mohou být založeny vaše biznesy a tam vám můžeme pomáhat v predikci transformace. Můžeme pracovat na skutečně velice dobré budoucnosti pro vás. A máme synergie, jak jsem říkal, s dalšími projekty, takže je to něco, co probíhá v rámci celé Evropy, takže my jsme certifikováni a pracujeme
v rámci tohoto systému a zase poskytujeme tuto hodnotu a tím pádem víme, že ta hodnota bude existovat dlouho po tom, co tento projekt bude ukončen. To je skutečně udržitelný projekt, nejde o nějaký jednorázový projekt, na který se díváme. Naše síť tady bude i nadále a skutečně máme velice hezké networkingové události, takže každý transformer, každý malý střední podnik je vítán do našich událostí, čím můžete zvýšit vaši přítomnost na mezinárodním trhu. Máme tady tyto transformátory všude. Máme je v České republice, vaše lokální, dále na různých místech, například máme ekofaktory, ekotovárnu, dále se máme také zaměření na engineering, dále máme pokročilé výrobní technologie, digitální továrnu a tohle je všechno, co můžeme nabídnout. Ztratil jsem spojení, nebo mě slyšíte? You are still on the stage. Okay, thank you very much. Because my screen is a little bit stuck. Že se mi to nějak tady mě to zamrzlo, proto se ptám. Takže na tomto snímku vidíme cesta k transformaci. Myslím si, že to vidíte dobře. Takže tohle je celý program, jak ten program funguje a my máme 4 různé kroky, které vám mohou pomoci při navigaci v těch našich nabídkách. Takže v prvé řadě posoudíte stávající vztah, vyhodnotíte, kolik digitální sítě máte, co přesně plánujete, jak na co se zaměřujete, jakou máte vizi a na základě tohoto můžeme vytvořit transformační plán a ty transformátoři budou vám k dispozici pro implementaci tady této cesty. A potom tohle vám pomůže potom při vyhodnocení a máme další hodnoty a tady všechny tady tyto věci pomůžou vašemu podniku, aby se stal továrnou budoucnosti. Takže tady tohle je implementace digitální technologie. Jsme zde k dispozici pro malé a střední podniky, pro továrny, které mají vizi, které chtějí digitální transformaci, i kdyby byly třeba jenom na začátku a potřebují více pomoci. My jsme zde, abychom jim pomohli a můžu vás ujistit, že tady tento program máme opravdu ten program je úspěšný a kvalitní, aby vám pomohl. V rámci tohoto programu máme tady tento kouzelný trojuhelník. Ten kouzelný trojuhelník je něco, co se zaměřuje na program ADMA Transformers. Máme zde poskytovatele služby, máme zde ty transformátory a máme ty malé střední podniky. Ty jsou na vrcholu tady tohoto trojuhelníka. Transformátory a poskytovatelé služeb a malé a střední programy, to je ten podniky, to jsou ten trojuhelník. Máme zde tady tyto zainteresované subjekty pracují v tandemu a společně a znamená to, že malý a střední podnik se nikdy nebude cítit osamocený, zastaralý, protože vždy bude u něho vyhodnocována kvalita. Máme 7 různých oblastí transformace, máme technologie advanced manufacturing, máme digitální výrobu, dále chytrou výrobu a další. Více o těchto 7 kategoriích a oblastech transformace. Já jsem si jistý, že ti čeští transformátoři budou schopni vám s tímto pomoci. Takže dále máme další otevřenou výzvu, která je
A ta začne 1. dubna, to znamená všechny malé a střední podniky, které chtějí tady do tohoto programu se zapojit, mohou se zapojit od 1. dubna a po tom posouzení, v té fázi posouzení se vytvoří transformační plán. V každé fázi budou vám k dispozici ti vaši transformátoři a budou s vámi pracovat. Budete-li mít jakékoliv další dotazy, další problémy, můžete se podívat tady na tyto webové stránky, najít si je, můžete se zeptat, máme je nás hodně, kteří vám mohou pomoci na transformers.eu a máme kvalifikované osoby, které vám mohou odpovědět na vaše dotazy, aby jste byli neustále informováni o všem. Takže prosím, podívejte se na web a zeptejte se, požádejte o pomoc tady ty vaše transformátory a oni vás budou schopni projít. Takže tohle je opět moje jméno, Shyam Nar, a který je programový manažer. Takže děkuji za tuto prezentaci. Bohužel nemáme čas na dotazy, takže potřebujeme se teď rozloučit a děkujeme za tuto prezentaci. A já bych znovu v češtině poprosil, máme tady k dispozici Petra Hladíka z Technologického centra Praha, který by krátce doplnil téma. Řečeno, původně jsem měl tu prezentaci odříkat já, to znamená představit vám ten program ADMA Transformers. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo sehnat project managera od koordinátora nebo koordinující organizace. Já to vezmu jenom velmi stručně. To, co jste slyšeli z toho, co asi pro mě je zcela nejzásadnější a to, co si myslím, že byste si měli ze sálu dnes odníst, je, že mezi spoustou aktivit, které můžete v poslední době, o kterých můžete slyšet, které můžete různě navštívit, existuje i projekt ADMA Transformers, který se snaží propojit i s dalšími aktivitami, jako jsou EDIHY, jako jsou DIHY, jako je Enterprise Europe Network, které pomáhají firmám většinou, aspoň částečně, s nějakou buď zadarmo, nebo minimálně část těch služeb je zdarma, a pomáhají jim, aby byli konkurenceschopnější a podařilo se jim v té dnešní dost těžké době pro firmy, zejména výrobní firmy, prostě dostat se dál a dál se rozvíjet. ADMA Transformers je síť, která opravdu pokrývá celou Evropu. V České republice je organizací, která je součástí této sítě, právě Technologické centrum Praha. Takže pokud vás zaujalo něco z té prezentace, to znamená, pokud si myslíte, že byste mohli být buď to tím SMIčkem, to znamená výrobní organizací, malým a středním podnikem, která by mohla čerpat ty služby, nebo si myslíte, že byste mohli být tou fyzickou osobou, která ty služby bude dál nabízet, aby pomáhat těm SMIčkům se dál takhle rozvíjet, případně byste mohli být těmi, kteří budou vlastně nabízet služby těmto SMIčkům skrze tuto síť, tak v lobby máme stoleček, kde se s vámi, kde vám můžeme zodpovědět všechny dotazy a domluvit se s vámi na tom, na nějakých dalších podmínkách, jak to vlastně celé funguje, protože opravdu ten vstup byl krátký, nicméně chtěl bych strašně moc poděkovat organizátorům, že nám umožnili ten program představit tady. Jsou to organizátoři, kteří právě jsou zapojení společně s námi do dalších aktivit, zejména v současnosti se rozbíhajícího EDIHU nebo sítě Enterprise Europe Network. Takže se známe poměrně dlouho a doufám, že se podaří vlastně tu síť a ty služby nabízet nejenom jako separé služby, které nebudou, ale vlastně v komplexu těch ostatních projektů a nabídek, které pomůžou právě s českým malým a středním podnikům se dál rozvíjet. Takže já děkuju a nechám dál běžet program.
Já moc děkuji za představení projektu. Myslím si, že malé a střední podniky v rámci digitalizace podporu určitě ocení a je to prostor, troufám si říct, pro velkou inovaci v oblasti digitalizace právě na úrovni středních a malých firem. Já bych, než vás propustím do toho lobby, k těm konzultacím, chtěl představit ještě poslední dopolední část programu, když jsme popoledni. A tady chci organizátorům smeknout poklonu, že se jim opravdu daří tu inspiraci nedržet pouze v Brně a nejenom v České republice, ale opravdu dostávají na tuhle akci inspiraci ze zahraničí. A díky tomu je tady také zástupce Advantage Austria Martin Žák, který nám představí, jakou tu inspiraci dokázali organizátoři dostat z Rakouska. A je to vlastně taková výzva, abyste využili toho odpoledního programu nejen k dalším prezentacím, ale třeba právě k networkingu a výměně zkušeností nejen z České republiky, ale i ze zahraničí, ale co konkrétně, to už poprosím Martina Žáka a jeho další hosty, kteří představí, co tady dovezli. Já nevím. Jo, už se slyšíme. Dobrý den, dámy a pánové. Já nejsem tak nenasytný, abych měl dva mikrofony pro sebe. To bylo čistě praktické rozhodnutí, protože letos s námi do Brna přijelo 6 rakouských firm s velmi zajímavými řešením, s velmi zajímavými produkty. A samozřejmě nejlepší bude, když se ty firmy představí postupně tady před vámi úplně sami. A protože rakouská inspirace, jak je to tady nazváno v programu, není poprvé. Jak jsem to počítal, tak jsme na této konferenci už po čtvrté. To znamená, můžeme říct, že subprogram této konference je rakouská prezentace 4.0. Takže to nám krásně pasuje. A já, abych neokrádal o ten důležitý čas, protože samozřejmě poslední příspěvek před obědem je vždycky kritický, tak my budeme skákat mezi jednotlivými firmami a budeme skákat také mezi jednotlivými jazyky. A já už bych poprosil hnedka prvního řečníka z naší skupiny, kterým je pan Aleš Sobotka, zástupce společnosti ISEMO, aby odprezentoval právě jeho společnost a jeho řešení. Haló, haló, slyšíme se výborně? Tak, dobrý den, Aleš Sobotka, firma ISEMO. Máme před obědem, čili bude to velmi, velmi krátké. A je to rakouská firma, to je zřejmé, jsme tady v kooperaci s VKO z Rakouska. A já jsem Čech, to je taky zřejmé, a mám na starosti mezinárodní trhy, což znamená cokoliv, co nemluví německy. Firma ISEMO, je to vlastně zkratka, znamená to Artificial Intelligence, ty první dvě písmenka, SE je jakože senzorika a MO je monitoring, čili to je takové jako kritické jméno. A cílem toho, co dělá ISEMO, je v podstatě monitoring vstřikovacích lisů a její aktivity. Děláme to tak, tady to máme tady na obrázku, máme takovýhle senzor, jednoduchý, je to vibrační senzor, ten se vlastně přicvakne doslova na vstřikovací lis, na tu vlastně část, co se hýbe a vidíme, jak se ten stroj chová. Tady mám druhý slide ze 3 slajdů, čili bude to opravdu krátké. Sbíráme data o tom stroji, takže vlastně podle vibrací poznáme, co ten stroj dělá. Nepotřebujeme k tomu žádné napojení na žádnou infrastrukturu, což je ta krása toho celého řešení. Tím pádem se můžeme napojit na jakýkoliv stroj, jakéhokoliv výrobce, jakéhokoliv stáří, bez napojení do IT infrastruktury. Čili otázky, jak se napojíme, je to bezpečné, nebezpečné a podobně, ty vlastně se nás nějak netýkají. Podle toho, tohle teď, co vidíte, to jsou reálná data, to je to ta screenshot, ale je to vlastně screenshot reálných dat. A funguje to tak, že na, řekněme, tom production floor v té fabrice máte nějaký takovýhle screen, můžete to mít tady na tabletu nebo kdekoliv jinde a vlastně vidíte jednotlivé stroje podle toho, jak jako jedou. A tady vidíme například, že stroj číslo 1 je na 9%, stroj číslo 6 je na 10%, těch 10 je maximum v tadyhle době zrovna, což bylo 8. února v 15.50, čili to je screenshot reálné šichty tohle.
A potom, co se s tím dá dále dělat, je, že můžu vlastně teda vidět, jede mi to, nejede mi to, dostanu nějaký alert potenciálně, tím pádem, pokud těch strojů mám více, že ano, tak nemusím chodit po jednotlivých strojích, ale prostě vidím, jak se to chová. A potom a můžu vlastně nastavit, proč ten stroj se zasekl. A když jsem začal dělat v iSEMu, tak já jsem si říkal, no dobrý, a co teda jako s tím, proč to je zajímavý. A to asi víte lépe než já, tak každý stroj statisticky se zasekne aspoň jednou za den, neplánovaně. Aspoň teda ti naši zákazníci to tak mají, takže každý den, jednou denně, každý stroj prostě přestane jet, neví se proč. A když to tam trvá nějakou dobu, tak je dobré to jít řešit. Čili nejen, že vlastně vidíme, že to jako nejede, ale jako takový, jako kdyby vedlejší produkt, so this is like a by-product. Energii, protože zase víte lépe než já, stroj se nezastaví a nepřestane vlastně konzumovat, on pouze neprodukuje, což je velký rozdíl, takže ten stroj pokud stojí dlouho, tak to není úplně vhodné a je dobré to i nějakým způsobem řešit. Čili to je cílem iSEMa a máme tomu platformu, ale jsme schopni poskytovat i data kolem toho, a takže pokud tady jsou nějaký, řekněme, producenti MESu nebo producenti jiných platform, kteří by chtěli sbírat data z těch strojů, tak jsme tomu otevřeni. A to je víceméně tak asi všechno vlastně o naší platformě. A v současnosti máme zákazníky v Německu a v Rakousku a máme tak už nějaké první klienty v Itálii a v Čechách a vlastně naše strategie expanze bude Česká republika, Slovensko, Polsko, Itálie a Portugalsko a Španělsko. Čili tohle je taková, jako kdyby, to je teď vlastně náš plán a důvod je ten, že je tam hodně fabrik a je tam hodně vlastně firem většího i menšího rozsahu a v těchto zónách specificky se vyskytují firmy, které mají hodně nekonzistentní strojový park. Takže vlastně to je takový jako plán a teď našich budoucích kroků. A takhle to nějak vypadá v praxi. Je to na tom stroji vlastně na té vlastně pohyblivé části. A u každého stroje je potom tablet, který může být buď to u každého stroje, nebo na, řekněme, více strojů, to už je celkem jedno. A lidi, co ty stroje obsluhují, potom můžou nastavit, co se s tím strojem stalo. Například došel plast, nebo nevím, třeba prostě zasekl se, nebo může být cokoliv, nebo špatný tlak, nebo cokoliv. A vlastně v nějaké verzi 2, kdy se nazbírá hodně dat, tak budeme schopni i predikce, protože podle vlastně typu těch vibrací jsme schopni říct, že OK, dochází plast, tak pojď něco dělat dopředu, než ten plast dojde, protože vlastně vidíme, že ti dochází plast například. Jo, takže vlastně jednoduché řešení, připojíme to, sbíráme data, analyzujeme to a vidíme, co se děje na jakýkoliv mašině. Děkuji za pozornost. Více info VKL. Já děkuji Aleši Sobotkovi. Pokud by vás cokoliv z toho zaujalo, tak samozřejmě máme stáneček tady ve foaje. A teďka už budeme pokračovat v procházce rakouskými technologiemi a máme tady další firmu, je to Rizde, rodinná rakouská firma, nicméně poměrně velkých rozměrů, softwarový dům, firma Copa Data a pan Reinfried Kesselbacher, který vám firmu krátce představí. Penny. Thank you for introduction. Takže děkuji za úvod, bohužel neumím česky, takže se budu snažit angličtině. Takže Copa Data je rodinný podnik ze Salzburgu a my vyvíjíme automatizační softwary a platformy. A jsou to platformy, které umožňují digitalizaci vašich kroků v rámci vaší smart factory v rámci průmyslu 4.0. Naše platformy jsou velice dobře propojitelné se 300 digitálními systémy, které poskytují veškerá data, jak už jsme o tom neslyšeli, vlastně kroky v rámci Smart Factory a zajišťuje to velikou škálovatelnost a flexibilitu. Pracujeme hlavně v oblasti výrobního průmyslu na vysoké úrovni a podporujeme vás v oblasti dat a standardů, které potřebujete v rámci vaší výroby. Z toho důvodu se snažíme jít moderní cestou a inovací a naši vizí je parametrizovat vaše systémy. Nepotřebujete k tomu žádné programovatelské znalosti, ale poskytujeme i plně cloudové řešení a Xenon také pracuje s provozními systémy a Microsoft a Linux.
Takže také podporujeme online školení s platformami e-learning a face-to-face školení a také poskytujeme podporu v rámci online ticketing systému v oblasti dokumentace, což je vše k dispozici online pro vaše využití. Takže chceme zlepšovat naše zkušenosti. Už 35 let děláme pro 4 hlavní průmyslové oblasti, které jsou tady uvedeny a máme víc než 200 systémů, které jsme instalovali po celém světě na úspěšných projektech se šťastnými zákazníky. Takže nakonec bych byl rád, kdybych se s vámi mohl spojit a abychom si mohli detailně prodiskutovat vaše možná řešení. Děkuji vám za pozornost v tomto okamžiku. Děkuji mnohokrát panu Kesselbacherovi a pokračujeme, prosím, v dalším průletu a máme na řadě právě další velmi inovativní rakouskou společnost firmu Ivy. Ti z vás, kteří navštívili mezinárodní strojírenský veletrh, tak ti mohli rovněž vidět jejich produkty v akci. A já už poprosím pana Christiana Cinka, aby nám firmu představil. Možná víte, že zákazníci čím dál víc chtějí kvalitu a nechtějí za ní platit. Zároveň je daleko složitější najít kvalifikované zaměstnance, tak abyste mohli tu kvalitu zajišťovat. Takže proběhl průzkum mezi společnostmi, kde jsme se ptali, co by vnímali jako hlavní rizika pro budoucnost z pohledu dnešní výroby pro růst jejich společnosti. A 67% těchto společností uvedlo, že jde o nedostatek kvalifikovaných pracovníků, což je největší riziko, které teď vnímají. Samozřejmě to má nějaké dopady. Ty dopady tohoto jsou ty, že například pokud se podíváme na případ Německa, tak máme tady negativní výnosy, které mají dopad v únoru měly asi 500 miliard dolarů do roku 2030, což je velký negativní dopad. Kvalita je čím dál důležitější a samozřejmě je daleko významnější se dívat na náklady každodenního provozu z pohledu kvality, což je čím dál složitější. My jako Ivy jsme vyvinuli odpověď na tyto témata, abychom posílili vaši průmyslovou výrobu. My jsme vyvinuli digitální pracoviště Ivy Smart Desk a na základě toho můžeme zajistit dvě hlavní výhody. Jedna je kvalifikace jako služba a druhá je kvalita jako služba. Co se týče kvality jako služba, tam jde o to, že vlastně vezmeme všechny vaše manuální procesy a uděláme zajištění kvality. Zdokumentujeme to, takže když přijde o 2 týdny k vám zákazník s nějakou reklamací, tak můžete jednoduše vlastně to prokázat. Na základě kvalifikace jako služba tam jde o to, že vlastně podíváme se na znalosti, které máte a vložíme to do stroje. Pokud třeba zaměstnanec opustí společnost, to know-how stále zůstává ve společnosti a dá se ještě škálovat. Ale neděláme jenom to pro ty manuální procesy, ale v zásadě to můžeme dělat v rámci celého výrobního řetězce, takže kdykoliv je to možné, tak tyto technologie můžeme zavést. Takže moc vám děkuji. Opět připomínám, pokud by cokoliv z tohoto zaujalo, samozřejmě budeme velice rádi, když nás navštívíte. A máme tady další firmu, ta už je spíše z té produkční oblasti. Já poprosím pana Milana Ostrýže, aby nám krátce řekl, čím se firma IVC Industry Bedarf zabývá. Dobrý den. Moje jméno je Milan Ostrýž, jsem z rakouské společnosti IVZ Industry Bedarf. Firma IVZ působí na mezinárodním trhu v oblasti mechatroniky, automatizace a obchodní činnosti již déle jak 45 let. Zaměřujeme se především na oblast zpracování plastů, recyklace, automatizace výrobního procesu. Firma projektuje, dodává a zprovozňuje, servisuje jednotlivá samostatná zařízení, ale naší specializací jsou především dodávky komplexních řešení nejen pro plastikářský průmysl na základě konkrétních požadavků zákazníka.
Nabízíme výrobní zařízení, extrudery a rotační filtry taveniny německé firmy Gneuss. Tyto extrudery jsou vybaveny multirotačním šnekem, který zajišťuje dokonalé odplynění taveniny. Potom jsou vstřikovací a vyfukovací lisy. Jsou to plně elektrické japonské lisy společnosti JSW s uzavírací silou 30 až 3000 tun. Tyto vstřikolisy nabízí mimo dlouhou životnost, vysokou spolehlivost, také velmi nízkou spotřebu elektrické energie. K veškerým výrobním zařízením nabízíme i související periferie, jako jsou temperační přístroje, gravimetrické, volumetrické mísiče, nasavače materiálu, sušičky, drtící mlýny, pásové dopravníky, depozitní stanice, doprava materiálu stlačeným vzduchem. IVC nabízí mimo široké palety technických řešení, počínaje extruzí až po vstřikolisy, také konzultační činnost a řešení v oblasti automatizace. Nabízíme lineární triose roboty a automatizační systémy Citrama a průmyslovou automatizaci od německé společnosti Tektory. Jedná se o různé buňkové, skladovací, portálové, uchopovací a manipulační systémy. Našimi zákazníky jsou společnosti z oboru zpracování a výroby plastu, farmaceutické firmy a dále také firmy z oblasti zemědělské, automatizační techniky, těžkého průmyslu, ale i jemné mechaniky a automotiv. Firma má sídlo v Rakousku ve Vídni a jsme aktivní vlastně v Rakousku, České a Slovenské republice. Okay. Děkuji mnohokrát. A postupujeme v našem průletu rakouskými firmami zase dál a určitě pro vás je společnost Keba, rakouská společnost, pojmem v automatizaci a já mám radost, že tady můžu přivítat ředitele české pobočky společnosti Kesat Pavla Hermana. Dámy a pánové, dobrý den. Jsem rád, že mám ten prostor předvést vám tady naši dceřinou společnost Kesat AS. Na rozdíl od automatizační firmy Keba AG, našich majitelů, my se zabýváme technologiemi speciálními automatizací. Buď to je to dřevozpracující průmysl, anebo jsou to robotická pracoviště pro broušení a leštění. Obě dvě tyto činnosti jsou typickým představitelem Industry 4.0. Dáváme dohromady automatizaci s robotizací a s lidským prvkem. Já odskočím od toho dřeva k těm robotickým pracovištím, kde vidíte tři představitele vlastně toho, co je. My disponujeme v Jihlavě dvěma pracovišti pro zkoušení, vlastně pro předvádění našim zákazníkům, že umíme brousit. Je to velice složitá záležitost technologická, kde ten člověk musí nastavovat nejenom brusný materiál, musí nastavovat sklony, rychlosti a tak dále. To znamená, v Jihlavě to předvádíme a to, co tady vidíte, tak jsou záležitosti, kde jsou vysoce sofistikovaná řešení, ať je to bruska, která má vlastní procesor, ať je to robot, který má vlastní řízení, ať je to celá buňka, která má celého vlastního mástra. Proč aplikovat roboty pro broušení a leštění? My se tady celou dobu bavíme o elektronice a o těchto těch věcech, ale musíme si uvědomit jednu nejdůležitější věc, že chybí kvalifikovaní pracovníci. A nejsou a nebudou. Vymírají, nebudou. Školy je nepřipravují. Potom jsou čím dál tím důležitější hygienické požadavky, to znamená, nikdo nechce čuchat prachy, vysoká opakovaná kvalita produkce, všichni chtějí mít jeden výrobek jako druhý, krátké operační časy, realizace více komponentů, no a nepřetržitý provoz, aby se to vyplatilo. Takže my nabízíme vlastně plně automatizovaná řešení, včetně dopravy materiálu, včetně provádění toho broušení, včetně odběru materiálu, no a samozřejmě nabízíme i variabilitu produkce. Typické úlohy, to je druhý a poslední slide, musíme se zaměřit na procesy, na technologie a na materiály. Ten proces jako takový nám říká, vlastně, jestli mám nějaký odlitek, jestli mám vylísek, jestli mám svařenec, jestli chci provádět, jaký druh vlastně té povrchové úpravy chci provádět. Technologie. Potřebuju brousit, potřebuju leštit, potřebuju kartáčovat, potřebuju frézovat. Jenom tak odskočím od toho.
kartáčování vám udělá v té automatizační technice takový hluk, jak motorová pila. Teď si představte, že to chcete používat někde na hale, takže je to odhlučnění buňky. No a materiály nám je v podstatě jedno, kromě tekutin, ty se brousit nedají, ale plasty, ABS-kový, RTMK, oceli, inoxy, nerezy, plniče, laky, ale samozřejmě taky dřevo a ostatní hmoty. Tak tolik v rychlosti průlet tím, co my umíme. Za mnou vidíte kontakt, budeme moc rádi, pokud jste z téhleté kratoučké přednášky vycítili potřebu se s námi bavit, kontaktujte nás a přeju pěkný den. Já děkuji Pavlu Hermanovi za zajímavé informace a teďka už se blížíme do absolutního finále. Já bych poprosil pana Davida Kameše ze společnosti EIT Manufacturing a tady nepůjde až tak jako si úplně o výrobu, tady půjde dost o peníze, protože myslím, že tahle ta firma pro vás může být zvlášť dost zajímavá kvůli podpoře různých inovačních aktivit. Prosím. Děkuji, pane Žáku. Děkuji i vám. Myslím si, že mám to nejvytrvalejší publikum. Ale slibuji vám, že se vám to vyplatí, pokud ukážete nějakou aktivitu po té mé přednášce. EIT Manufacturing, Evropský institut pro inovace a technologie, manufacturing produkce. Dnes zaznělo už v keynote, že Amerika má svůj Inflation Reduction Act a my máme problém v EIT Manufacturing a to je ten, že máme k dispozici dotace, které zprostředkováváme, které jsou od Evropské unie, a české firmy evidentně o ně nemají zájem nebo o nich neví. Proto jsem dneska tady. EIT Manufacturing je částečně financované Evropskou unií, částečně financované našimi členskými organizacemi, které jsou z 50% firmy, z 50% výzkumné instituty a univerzity. Mezi nimi i ČVUT například. Na to je napojená vlastně další síť stovek a stovek malých podniků, středních podniků, velkých podniků, ke které máme kontakty. Jak můžete profitovat z naší sítě? Naším úkolem je v podstatě poskytovat dotace na základě nějaké technologie nebo na základě požadavků, které máte ve vaší produkci. To znamená, že v naší síti firem, univerzit a výzkumných institutů sbíráme nápady, sbíráme jejich problémy, které mají, a na eventech a na naší online platformě a osobním přístupem se snažíme spojit dohromady a pomoct jim vybudovat konzorcia, které se potom hlásí o ty dotace. Jeden event, který bych vám tady kladl na srdce trochu, je 31.3. v Praze na ČVUT v Cirku, což je náš hub v České republice, který nás podporuje. Jak to potom vypadá po té finanční stránce a po té projektové stránce? Už vidím, že mi ubíhá čas, takže v krátkosti ten projekt by měl začínat na TRL 6, to znamená, že máte technologii, která funguje v laboratorních prostoru a vaším cílem je dostat ji na trh. Ta dotace je ve výši 800 až 1,3 milionu euro, většinou teda ten úplně nejvyšší limit je 1,5 milionu euro a dotace, kterou poskytujeme, je 70% z celého projektového objemu. Aby jsme zajistili, že vznikají dotace vlastně, které mají vliv na trh, tak je tam vždycky podmínka, aby v tom projektu byly dva koncoví zákazníci a jedna firma nebo jedna instituce, která bude fungovat jako business owner. Pokud máte další otázky k tomu schématu, jsem na stánku Advantage Austria, anebo případně mě můžete kontaktovat mailem po naskenování toho QR kódu. Děkuji moc. Děkuji moc Davidu Kamešovi a dámy a pánové, to už bylo všechno pro dnešek od nás. Samozřejmě ještě bude pokračovat program, ale určitě tou zajímavou částí a sice obědem. Určitě budeme moc rádi, když se zastavíte na našem stánku, kde se můžete dozvědět určitě daleko víc o veškerých těchto produktech a řešeních. Pokud byste měli zájem o spolupráci s rakouskými firmami, jsme k dispozici v Praze, v Brně. Neváhejte se na nás obrátit, neváhejte nás kontaktovat a samozřejmě odpoledne při B2B rozhovorech jsme připraveni vás propojit rovněž. Děkuji mnohokrát za vaši vytrvalost, přeji vám dobrou chuť k obědu a mějte se moc hezky. Já se omlouvám, už opravdu jenom pár minutek.
z hlediska organizace opravdu bude následovat ten oběd v předsálí. Omlouváme se za zpoždění, které v programu nastalo. Nicméně musí zaznít ještě to, jak budeme pokračovat po obědě. Tak bych rád připomenul, že teď se rozdělíme na paralelní sekce, případně na B2B rozhovory. Upozorním jenom na to, že v této místnosti bude pokračovat sekce digitalizace, takže kdo jste dále zvědaví na téma digitalizace, tak znovu tady vás na streamu upozorním, že streamujeme pouze téma digitalizace. Vy, co jste tady, můžete využít ve vedlejší místnosti ještě paralelní sekci flexibilní výroba. Pro vás na streamu nebojte se, záznam i z této sekce bude. A v neposlední řadě máme naproti přes chodbu sekci kybernetická bezpečnost. A tady bych možná kladl malý důraz na to, že právě téma kybernetické bezpečnosti možná v dopolední nezaznívalo tolik, kolik mohlo a možná je zbytečně opomíjeno i u vás ve firmě. Takže i kdybyste si nenašli čas přejít do místnosti kybernetická bezpečnost, vraťte se k tomu ze záznamu. Budeme určitě apelovat na to, aby tohle téma více rezonovalo, už jenom proto, že tady ráno bylo zmíněno, že Industry Cluster je součástí nově vznikajícího EDIHu právě na téma kybernetické bezpečnosti, takže věřím, že to téma bude daleko více i medializováno a budeme rádi, když se budete stále více věnovat. Ale vyberte si podle svého zvážení, jak strávíte odpoledne. My budeme jenom doufat, že ho strávíte tady na konferenci, nikoli v dalších atrakcích Brna. A to opravdu v sekcích digitalizace tady, flexibilní výroba přes výstavu, kybernetická bezpečnost a B2B rozhovory přes chodbu dále. A to je vše, co jsem vám chtěl říct, abych vás už dále nezdržoval. Vrátíme se podle plánu 14.00 v různých sekcích, které...